GTA 2 je hra na PC. Je to i na PlayStation, ale tam je ta grafika mnohem horší. A přál si na dohrání tady nový podporovatel tam dole, Marek Vejborný. Takže já se do ní pustím. I když ji nemám na seznamu a nešla by teda normálně vybrat pro dohrání vlastně, ale já jsem ji měl v plánu stejně někdy hrát, tak začnu rovnou hnedka teďka. No, jsem to měl v plánu už asi tak pár let, no tak... Dobře, já to urychlím, no. A na začátku je intro, který se ale normálně nepouští, nevím proč. Já mám takovou trošku upravenou verzi, aby to šlo na celou obrazovku a tak. Takže já ho pustím normálně jako video a ono je to kratoučký, má to asi minutu nebo něco takového, aby jsme se o něj neukradli a pak normálně začnu hrát. Já si to tady přepnu, vypnu se a spustím to. In the city, respect is everything. Skvělej filmeček. Perfektně sestříhaný. Prý je to z nějakého GTA 2 movie, nějaký filmek, který byl udělaný jako reklama na tu hru nebo co. To jsem nikdy neviděl. Asi to bude hrozný teda, ale tohle to, jak je sestříhaný ještě přesně do té hudby, tak to je úplně geniální. No, takže já jdu na hru. Je to tam. Tak já můžu začít. Takhle malinký to nebude, jo, to je jenom v tom menu. Tak jsem se pomenoval. Začneme. Jsem tady. Takže tady máme nějaký telefon, tutoriál. Vítejte v Downtownu District. Nauč se, jak se to má ovládat. Já jsem si tam nastavil nejpomalejší titulky, ale asi jsem to přehnal. Myslím, nějak úplně... extra pomalý, že se tam asi ani jiný neobjeví. Kromě neutrálních prostranství, jako je tohle, město obsahují tři nějaký gengy. Obsahuje Zaibatsu, Loonies a Yakuza. Yakuza modrej, Loonies zelenej, Zaibatsu šedivej. Šedivej, jo. Aha. Myslím, že žlutej. Jo, sakra, jsem si měl dát rychlejší, protože tady, když mi dají nějakou misi, anebo to je možná jenom tenhle první, to pomalej. Když chceš pracovat pro gang, sleduj jejich šipku, co mám u hlavy, a vem si jejich telefony. A dostaneš práci. A musíš mít dostatečný respekt u nich. To ukazují tamhle ty ukazatele vlevo nahoře. Teď jsem u všech neutrální. Když budu asi směrem k plusu, tak můžu brát jejich telefony, když do minusu, tak asi ne. Respekt je všechno. Tak dávej bacha, koho zabiješ.
Když budu vraždit jeden gang, tak no jasně, no, tak mě nebudou mít rádi a budou mě zase rádi mít ty, co nemají rádi ten gang. To je jasný. A bacha, jakmile začneš zabíjet nevinný lidi, Apoldy, tak po tobě, tak tě sejmou. Mimochodem, kostel jako tenhle, jako v tomhle místě, ukládá tvoji, si můžeš uložit pozici, ale jakmile dokončíš práci a pokud máš 50 000 dolarů. No, jsou nenažraní ty kostelníci. Tady je nějaký kostel. Jo. Pokud se potřebuješ někam přesunout, a nějaký zbraně, tak ti dám oboje. Nasedni do auta, nebo tady je auto, s pistolí uvnitř. Dobře, řekneš mi ještě něco? To jako kdybych odešel, tak mi to neukáže tohle. No tak to je všechno. Já tam lezu. A chceš vidět, kde operujou gengy? Sleduj růžovou šipku do zajbacu zóny a podívej se tam na chlápky v šedim. Některý jezdějí s autama. Autama se z na střeše, to znám. Dobře, tak já se tam podívám, ale úplně... To nastartovalo a rozsvítilo. A mě zajímá ještě ten kostel, počkat. A jak se to vlastně ovládá, ještě musím zjistit. No ne, chodím, točím se. Mlátím. No, čtverečkem nalejzám do auta. Tak je to pěkně animovaný, jak odevře ty dveře. Jako 3D, a přitom to není. Průhelníkem krkám a prdím. Kolečkem skáču. Já to mám předělaný na ovladač z PlayStationa. A ještě něco teď dělám tady. No, to jsou nějaký tlačítka, který nic nedělají, ale měl... Počkat. Jo, tamhle mám zbraň. Přepínám zbraně. Takže mám 10 nábojů. 9. Tak jo, takže jdu. Počkat. A kostel, to je tohle. To asi nebude tohle ten kostel. To jenom tak o tom kecali. To nevypadá kostelecky tohleto. Takže já nasednu. A jdu. Jak to, že tady je taková tma? Já jsem si tam mohl vybrat totiž. Jestli budu hrát po tmě, nebo ve dne, já jsem si, nebo při západu slunce, já jsem si vybral den. Tak doufám, že tam zůstalo, ale nechci hrát po tmě. Můj oblíbený pruh je vždycky ten prostřední, že ho tam nikdo nejede. Ježišmarja, já to vůbec neumím. A neumím je tam ani rovně. Tak, to dělá smyky na trávě. Já doufám, že budu dost slyšet, že mi to nebude přeřvávat. Já jsem to musel trošku hodně snížit tu hlasitost. Když se tam asi nedostat. Ale když jsou nějaké dveře. Tam bude určitě nějaká mise, sem budu muset něco odevzdat. A nemohl jsem u téhle hry vypnout zvuk, protože je naprosto geniální ta muzika, rádio a všechno. Takže i kdyby mě měli zavřít na YouTube, tak to tam musí být. Je. No, máš dál, bacha, kam lezeš. Se. Telefon, jo. Já myslel, že mi jenom ukážou chlápky v šedivým. Já si to teda vemu, no. Zelený ukazatele vždycky ukazují do nejbližšího zajbacu telefonu, kde si můžu sehnat práci a získat respekt. Ještě něco jsem chtěl říct, čekrát. A vždycky na to zapomenu, protože mě tady něco vyruší. No dobře, ale teď mi ta šipka ukazuje jinam. A tady zvoní telefon, tak já si ho vemu, ne. Řekni svým kámošům, zajbacu corporation je práce připravená, aby sejmuli lonely populaci na minimum. Aha, takže zajbacáci nemají rádi lůňáky. Jo, češtinu. Chtěl jsem tam nainstalovat češtinu. Jenže jsem zjistil. Počká, to řeknu, až to přestane zvonit. Další zastávka je Loony Land. Domov chlápků v zelených dresech.
Night dress, jo. Zelený night dress. Noční oblek. Jejich auta jsou se smajlíkama na střeše. Ještě nevím, co je plyn a brzda, ale si to trošku pletu. Zelený ukazatel ukazují vlastně, no, že to mi říkali už, že já jedu. No a k té češtině, takže já jsem si chtěl nainstalovat češtinu, ježiš, já to neumím řídit opravdu. Ono mi to jako srovnává to řízení do té silnice. Se musím trošku naučit. No, že mi to srovnává to řízení jenom na silnici, takže tady do toho pruhu mě to zarovná, ale když jdu po chodníku, tak ne. No, našel jsem češtinu, teda akorát se je u ní varování, že pak nemusí fungovat třetí město, tak na to se můžu vyprdnout. Tady hrál takovou dobu a pak mi to nešlo, ještě to musel odinstalovávat a kdo ví, co je to za kvalitu, takže... Takže jsem se na to vykašlal a nechám to takhle bez češtiny. Zelený ukazuje na Lonely telefony. To mi říká to samý. To vím. Je tutoriál. Já už bych je tady mohl všechny vraždit, ale chci si to dát hezky jakhle poctivě, jak se má. Hele, tady je to. Lakovna. Tady si můžu nainstalovat pekelný volej, jo. Dynamit, co je tohle, nějaká bomba a zbraně. Já nemám peníze, ale 20 mám. Je hele, auto, to je podezřelý. To si vemu. Romero. Mám jet za Yakuzou, tak musím na to pořádný auto. Počkej, tímhle by se mohlo nějak troubit. No jo, utíkají lidi. A zastavte, vy jste nějaký vyplašený, tady. Se nebojí. Jo, bojej se, je to dobrý. Tak, ale nevím teda, proč je tady tma. Ale to je asi normální, pak asi bude světlo. Já vím, že tam ta volba byla, myslím, že jako západ slunce nebo něco takového, jsem nechtěl. No doufám teda, že se to tam nějak samo nezaplo. Šipka je nějaká splašená. No, tak modrý ukazatele ukazujou do Yakuzy. Jasný. Tenhle má zbraň. To je Yakuzák. Ten se nebojí, když troubím. Radši ho nechám bejt. Ježiš, padněte všichni, jedu. Nejde po mně nějaký polná, jak to poznám. Asi nějaký hvězdičky někde. Jo, mám zabíjet Zaibatsu, abych stoupnul u Yakuzy. Tak a teď můžeš vidět, že město je rozděleno na... Je rozděleno. Jasně. Sleduj růžovou šipku zpátky ke mně. Něco pro tebe malýho mám. Jasný. To nejede, co jsem si to vzal. Taková velká kysná, vůbec to nejede. Já neměl jsem to vzít tady tudy. Jo, jsme se tady doma. Vstoupíme. Kam to chce jít? Aha. Nevím, co víc bych tě mohl naučit. Tady je uzina. A speciální token pro tvoje potíže. Machine gun. Machine gun. Musíme říkali vždycky mašinka. To, co je tohle? Nevím, to asi zbavuje poldu a já jsem to sežral tady, když jsem to vůbec nepotřeboval. No. Tak jdu. Pro koho budu makat? A na někoho narazím jako první, tak už. To je nebezpečný tady, nějaký ježiš, já nevím, kde mám předek. Všichni mi ujedou, tohle nechci, s tím už jsem jezdil. Jdi pryč. Je nebezpečný. Co to je za blázna? Co tam dělá? Si mu tady nákladňák. Je nebezpečný tady být na sil. Ježišmarja, to ukradnu zrovna před poldama. Člověk si ukradne nákladňák, oni hned po mně šijou, co to je? Jaký varování nejdřív, ne?
vzdejte se a tak. Jsem to chechtá ještě v rádiu něco. Počkat, Polda jde po mě, tamhle nahoře. Doufám, že sám zmizí. Pojď měl jít do nějaký uličky. No prčic, tady nemůžu takhle. A ještě s tímhle nikam neujedu. To nedopadne dobře. Prčic, je nějaká ulička. Hele, tohle vypadá jako kostel. Mě nepomůže. No ty blbče, vidíš, kvůli tobě jsem vzal člověka. Pomůže ten Polda. Jsem do nějaký uličky. Ten ale umřel sám, já jsem ho jenom odstrčil, umřel až potom. Sem se nemůžeš trefit, no, vidíš, jak si tupej. Tady někam do nějakého, ježíš. Au, schody. Někdo tam houká nalevo, já jdu radši pryč. Co bych si zajel sem nahoru? Co tady dělám za blbosti? Hele, ale sem se ten Polda nemůže nikdy dostat. Neukřižu, hele, GTA, a to se beru a Polda bude v tahu. Ne, to čemu to je? Tam pouštějí za rádio nějaký country. Ježišmarja, svému nejhorší auto na světě. Ale už Polda je včudu, konečně. A jdu pryč, tímhle nepojedu. Tady je něco normálního, je to ještě tady v zapadlý uličce, tady mě Poldové nenachytají. Čeká, ten taxík bych si měl vzít. Taxíky jezdí dobře, víš. A je dobrý, bude, pojď, počkat. To by ještě mělo jít nějak přeladit rádio. Já už mám tu uzinu. Co mu skáče na auto? Asi nejde, že by tady nešlo měnit rádio. Ještě. Bení. Asi ne, no. Hele, zbraně se tady válej, to si vem. Mašinka. No, tak kdo je mi nejsympatičtější, nevím. Pojedu třeba tady v zeleném. Tohle má zase divný zvuk. Taký děravý vejfuk nebo co? Ježíš, Poldové. A hele, tady je připravený auto. Podezřele, to chci. Já se k žádný misi asi nedostanu. Co ten tady stojí? Není to jeho. Tak. Ne. Tak jenom obejda. Se všechny vyděsil. Tak zelený byli nejblíž. Jedu tam. Kudy horem. No, to už trošku jede. A hele. Tamhle jsou nějaký věci, to chci. Já ještě neumím, sakra. Jsem stál na zábradlí. Nevím, čím se vylejzá a podobně. Tak, tady máme nějaký telefony. Měly by být třech druhů. Nějaký tři barvy. Zelený jsou nejlehčí, žlutý těžší a červený asi nejtěžší. Nebo je co? Tohle bude životnost, já mám plno. Tohle bude armor, brnění. To jsem neměl. A mašinka. Rádio Zaza. Elmo po mně něco chce. Zajbatsu droga, mixovaná s muzikou. Zblázní lidi. Tohle je špatný pro Luny reputaci. Vem nějaký výbušniny a zastav tenhle ten blázinec. Co je, Poldové, tam někde houkají, ale nejdou po mně. Já za nic nemůžu. To střílej? Co to tady děje? Jak to? Teď já jsem nic neudělal. Ale válej se tam zbraně, ty chci. To nejsou Poldové, to jsou hasiči nebo sanitka. Nebudeš teď dělat bordel. Ty zbraně asi zmizely? Jisto. Radši jdu pryč. Jsem slyšel nějakého Poldu. Tak. Já nic. Já se sem. Ty Poldové tady šmejděj. Počkat, počkat. Co vy tady vyvádíte? Tady zabíjí nevinnýho? To nebyl nevinný. To je nějaký gangster. Tam je to nějaký zlý. A počkám, až se pozabíjí. A pak tam půjdu teprve. Co se stalo.
Ježišmarja. Co dobnete, kluci? To asi nepojedu autem radši. Já radši půjdu pěšky. Dám si do ruky něco. Tohle. Tam je nějaký kufřík. Bojím se. Počkáte, já jdu k tomu kufříku tudy, jo. Aha, to je cíl dokonce. Sebral si výbušniny. Rádio Futuro FM. Mám je navštívit. A odpálit DJ asi. To je taky nic, ne? Flaška. Já vám to rádio odprásknu, když chcete. Jsem se tady míru milovně projížděl, aby po mně... Házíte věci. Ježišmarja. On už to tam dál, já jsem si to nevšiml, myslel, že se tam něco objevilo. Ježišmarja, on to tam položí, já to jdu ještě sebrat, že to tam upustil. A odprásknu se, mám 40 tisíc, hele. Tady dostal jsem 20 tisíc, no. Yakuza mě nemá ráda. No a že by mi někde stoup respekt za tohle, co jsem tady vyvedl, ještě jsem zaplatil životem. Krát dva. První mise a hned umřu. Krát dva, krát čtyři. Co to je to zelený? No nevím. No, každopádně jsem mi plýtval život, sakra. Jsou nějaký nevděčný ty zelený. Ale už mám skoro na safe. No tak to byl jenom takový. Zkouška, tady jezdí rychle auta, tam asi nepolezu. Jsi nějaký normální auto? Jau? Ty porchon, ty vylez. Ocep, on mi zvrhnul. Tak si mám taxík. Tak, jedu ještě k zeleným. Asi najdu ten druhý telefon. Žádná muzika. O Ježíšovi. Rozbil jsem si světlo. A to, že je tady furt tma, je divný. Co zase tohle tady parkuje? To si musím vzít? Podezřelý auta, to je moje tohle. Dej to sem. Není to co s čím se... To je asi to, co jsem tady nechal já. To nechci. Máme stejný rádio naladěn. A jedu blbě. Písnička o ukradených autech, to je geniální prostě. Tak kurňa kurý se tam jede. Asi jsem to měl v oběd, spíš než je tudy, jo. Tohle nevypadá úplně jako cesta pro auto. Já mám zaplej ten maják. Jdete pryč radši všichni. Tohle si tady pozbírám. Mluvím se vybouch se všema těma pistolema, co jsem tam sebral. Ne, promiň, ty jsi gangster, já to vidím. Jsi hodnej gangster, k tomu jedu pro kšeft. Tejnej telefon, sakra. Jsem chtěl mít tam ty dva hotový. A to je ten začátečnický hnusný telefon, který mi nic neřekne, nedá mi žádnou práci. To nechci, to dejte pryč, už zavěste. Tam jsou věci. Já nic neudělám, já tady budu pořád. I tamhle GTA. Nevím, k čemu to je, ale chci to. Třeba mi to dalo život, já jsem si nevšiml toho krát dva, krát čtyři. Jo, to je násobič. To krát čtyři bude násobič. Co to tam je? Tam jsou nějaké věci. A jdu radši asi pěšky, ne? Nebo tady přejedu nějaký gangstery a oni se naštvou. Zatím jsou hodní. Sakra, těch tady je, když to hemží. Jo, to je telefon. A to je ten červený, já ho nemůžu, nemám respekt. Armor, no, mi nepomohlo, když jsem se odprásk. Co když tady skočím dolů? Ono je tady zábradlí, že jo? Samozřejmě člověk si tady nemůže vyskočit ze střechy. A nějak se tady dalo skákat. Takhle, možná to přeskočím. Nepřeskočím, to je asi na přeskakování aut jenom. No tak si aspoň vemu zrovna, to je taky zábradlí. Všechno tak strašně bezpečný tady. Já bych potřeboval nějakou mapu celkovou, to mi tady neukážou. To by bylo moc jednoduchý potom. Ale tak jsem se naučil skákat, tak teď místo, abych vlez do auta, tak skáču. Radši odsaď odejdu pryč, protože...
cel gangster. Nemotejte se mi. Od kola furt. Tu těch tady je. Ale auto. To bych si mohl vzít. Jde sem. No a už mám zase po světle. A čím víc to rozjedu. Vypadněte. To je nějaký tmavý. Ta pilulka. Nesmrtelnost. Já je asi začnu zabíjet, oni se mě tady všichni motají. Tamhle je zase auto. Je. Yeah. Sportovci, tak to si nesmím nechat ujít, pojďte sem. Oni utíkají, nebojte se, já vás jenom zajedu. Seřadit, dvojstup, nastoupit. Vy blbci, ježišmarja, já jsem na vás měl takovou chuť. Oni se rozutečou, hele, tady taky něco je. Já mám klíč a můžu z vězení zadará, takže mě můžou zabásnout poldové. Já se ale dřív asi odprásknu zase. No, já jsem tady vyplašil teďka. Já jsem tady někde zuvězněný. Nalákali. To dopadlo. Já jdu pěšky, se nedá tohleto. Chci... Hele, raketomet. Já ho moc dobře viděl. Oh, ho, ho, ho. To si vemu, to bude bezpečný. To musím někde vyzkoušet, ale oni po mně asi... Potom půjdou, to asi nebudou mít rádi. Já se odsedně nedostanu ještě ke všemu. To není dobrý takhle chodit s raketometem. Zapomenu, že ho mám zmáčknu a je po mně. No tak konečně jsem se vymotal pryč. Já si musím něco odprásknout. A něco bezpečně. Si něco bezpečně oddělat. Čekaj, kde by, jak by se to asi dalo udělat? Já už vím. Já to tady zablokuju. Tak. Pak odejdu kousek dál. Jenže oni jsou tady všude gangstři, sakra. Tak odprásknu to zablokovaný, no. Takhle. Bezpečná vzdálenost. Nelez mi do cesty, sakra. Tak tamhle. Oh. Sakra, jde po mě poluda. Dobře, tak konec blbostí, jde se do práce. Tamhle je auto, to chci. To je zase nějaká kysná. Oh. Ale má alarm. Takových světel. Co mi lezeš na auto? Nemám žádnou misi. Já myslel, že když seberu nějaký speciální auto, přestaň. Takže dostanu nějakou speciální misi. Ale to nějak jede docela. Takhle jezdí všechny, to ne, ne. Tam to se plazilo. Ale to mě tam vede? Nevede. Musím to jenom zdá, že to jede. A nic, dobře. Tak konečně jdu dělat nějakou misi. Tady mám šipku. Já se mám rozbitý světlo, to bude furt. Promiň. Zo, vidím na zdi a auta tady jezdí, takže... Zajbacu, dejte mi nějaký úkol už. Chtěl jsem dělat pro tamty, pro ty lůňáky, nebo nechtěl. Beru cokoliv. Takový divnej ten. Modrej. A, to je ten začátečnický. Já nic jiného nenajdu, než tyhle začátečnický telefony. Třeba pořádný kšeft. Tamhle je lepka. To bude končit smrtí, protože to bude nějaký frenzák. Budu muset zabít třeba 10 aut a podobně. A to se odprásknu. To radši teďka brát nebudu. Tamhle taky, to taky nechci teda. Tady už bude nějaký kšeft, tady vevnitř. Vylezu. Něco už to slyším. No jo, zelený telefony, konečně nějaká prácička. Tam mají garáže vevnitř, tam určitě někdy něco povezu. Můžu si vzít víc armorů? Nemůžu. Tak. Tak co?
Trey Welsh něco chce. Informátor prodává zajbaců tajemství Poldům. Je tam zaparkovaný policejní auto na policejní stanici v Zareli. Ukradni ho. Dobrý, hned takhle z ostra, jo. Jsem chtěl třeba jako začít nějakým doručováním balíčků a podobně. Ježíš, je tady noc a všichni se tady oplejtají okolí mýho auta. Pohodičkový auto. Asi jsem to měl vzít tamtou zkratkou, teď to budu se celý obcházet, sakra. Zareli, už jsem blízko. Čtvrť Zareli. Když nevidíš, že jedu, nemůžu brzdit, pak se nerozjedu. Tohle je začátečnický telefon. A jak jsem tady, policejní stanice. Nenaběhnou na mě. Nějaký vylágrovaný to auto, ne? Nenaběhli, my si toho nevšimli. Dobrá práce. Dostaň se do train station, do stanice vlaku. Avalon, setkej se se Shadym. S Archantem, který brzo bude mrtvej. Člověk nedává pozor, když čte misi. Takhle to dopadá. Co to tady je, sakra? Měte, jedou Poldové. Hehe, můžu zapnout maják a dokonce i bliká. To na PlayStationu třeba není, že to takhle osvětluje tu silnici. Oni by měli teďka uhejbat, když... Počkat, ale to je vymakaný. Já můžu jenom držet a troubit, anebo můžu zmáčknout a tím zapnu houkání. Tam je silnice, pojedu po silnici. Chtěl jsem to vzít tou uličkou. Nevidíš, že jedou Poldové? Sakra. Asi tady. Aha, tam je pod, tam to není vidět. No moc teda neuhejbaj. Tam už jsem byl pěšky před chvíli. Jo, to oni chtějí z druhé strany, tady. To vypnu, dělá to kravál. Co je? Tak mám zaparkovat. Za trup. Asi jsem měl zastavit obráceně, abych mohl vyrazit dopředu. Jestli to bude... Ne, to... V klídku pomalu. Aha, takže já ho mám dovízt do nějakého lisu. Tam ho rozlisuju. To jsou dneska lidi, to tady překáží. Jak v reálu, no. To vidím skoro celou mapu, jak se rozjedu. A ono ne, že by to jelo úplně tak nějak rychle. Nebo jo, nebo se mi zdá, že to jede pomalu. A už jsem tady. Barák. Kde je nějaký lis? Tady nepoznávám. Tady. Tady. Vystoupím. Ono to čapne. No, kdo to čaplo? A hodí ho to do lisu. Udržovat zajbaců v bezpečí je práce... Full job. 20 000 jsem dostal. Práce na plný úvazek. No, zajbaců už mě mají rádi trošku. Dejte mi auto. Než jim ho ukradnu, to mě asi nebudou mít rádi. Nebo jim ho můžu krást. Oni mají dobrý auta. Radši ne. Tohle bych si vzal, tohle brouka. Au. Pojď sem. Tak si vemu taxíka. Ale tenhle nesvítí s tím. A teď už svítí. A vypnout to nemůžu. Nemůžu. Dobře, tak další kšeft. Abych si to mohl uložit už. A já jsem chtěl to GTAčko ještě vzít, když teď už vím. Ten násobič mám zřejmě 4x, ale když umřu, tak mám 0. Je, zmrzlý nějak. Ukáž to, chci vyzkoušet. Pořádná muzika. Vezu zmrzlinu. To vypnu. Hele, auto, to chci. A ty auta vůbec nemají žádný mise. Jenom alarm mají.
Ale asi se to nebere jako, že jsem to ukradl. Další zmrzlinák, umím. Tady jsem krát to auto od Poldu. Měl si vzít druhou stranu, kápu jenom tudy. Musím pěšky. Ne, že bych tudy neprojel, ale nechci vzajet ty gangstry. Ale ta tma už mi je nějaká podezřela. Zelený, telefon, dobrý, jdu tam. Teda těch lidí a aut je tady nějak moc. No jo. Ten jeden už jsem udělal, na stejném místě udělám druhý. Pak se mi třeba odemknou lepší. Životnost. Mám plno, jo, 99, aha. Tak, plate vám. Tak, Yakuza zaplavuje ulice levným merchem. Potřebuju tě, aby si dodal, doplnil zásoby mým dealerům rychle. Rychle jo, na čas to není, doufám. Mám to vyzvednout a hnout sebou. Asi nějaký drogy. Já nechci tohleto. Sice pohodový auto, ale jede to pomalu. Když jsem mi takový kysný, dejte mi něco normálního. No, třeba tohleto moc normální není, ale lepší asi než ten nákladňák. Bylo to vražděníčko, tamhle GTAčko to chci. Tamhle nahoře taky něco bylo, tady všude něco je. Takže já se tam nedostanu jen tak, tamhle pro to GTA. A já mám misi teďka, nemůžu se tady zdržovat. Ale musím, protože tady jsou věci. GTA, takže já mám krát 3 životy a krát 4 podle mě násobič, a i když já jsem umřel. Nevím, proč mi zůstal násobič. No nic. No tak já nevím, co to je, k čemu to je. Třeba na konci... Nevím, čeho mi to něco dá, to je asi blbost. Tak ten násobič se mi asi bude zvyšovat za dokončený mise. A tady ještě někde něco jsem něco viděl. No to byla lampa. Co se mám jít? Dejte mi to. Co tady blbnete? No jo, je to na čas, já jsem tady takovou plečkou. Ještě takhle blbě otočený. 3 minuty, abych to dostal na ulici. Tak ale uhněte všichni. Ale je to lehký telefon, takže snad to stihnu, ne? I s takovýmhle autem. Co je? Vem si to, nebo? Rychle, ještě 3. Aha, tak to asi nestihnu. Musím ručně předat, opravdu. Ale jsem mohl nasednout do jiného auta. Tady taky. Kde seš? Nemůžeš se uhnout trošku. Stojí a čeká. Tamhle to auto jsem si mohl vzít. 2 minuty, to stihnu. Smyčka o taxikářích, který musí umřít, sakra. Oldové. Jsou blbí. Mějte všichni. No tak teď nemusíte, když jsou tady oldové. Prčíc, to bude komplikace. Asi je budu muset zabít. To se neobejde bez mojí smrti. No. Jsem na rohu. Polda! Polda, skákej pryč! Ne, nebejte mě. Ale oni do mě nestřílej, jsou hodní. Auto? Ne. A co mám ještě udělat, sakra? Do prčic jsem si splet tlačítko. To je přímo pro mě. Jeď. Parchanti blbí. Zajbacus mě osvobodili, no, protože jsem měl ten klíč.
No to je hezký, ale respekt mám už všude zase normálno. A my se vtahu do prčic, blbej polda. On než odevřel ty dveře, to byla taky doba. Měl jsem je radši odprásknout. To je nějaký podezřelý rychlý auto. No, takže já k těm zeleným zase nemusím. Já půjdu k modrým, jak uzám. Tam u těch zelených už jsem vyplýtval dva telefony. A co když nikde nebudu mít žádný respekt? No tak budu muset zabíjet ostatní jen tak. Teď to nejede, co to je? Nebo to tak vypadá, že mám oddálený obraz. Druhým koncem sem lezu. Tam je něco zelenýho, prachy. Ho chci, ale nevím, jak se tam dostat. Ježiš. To, kdybych se měl všemu vyhnout, jo? Jako já mám všeho plno stejně, aha. Tak. Kosai. Johnny Zoo se mnou chce obchodovat nějak. Zajbatsu má objevili nový experimenty s doktorem Zitzaki. Potřebuje pomoc a rychle. Seber auto u univerzity. Pojďte, jedu. Nevypadli jste, umřeli jste. Já vám radil dobře. Ta šipka mi přijde nějaká zpomalená, jo, než se dostane k tomu. Doktor Zizaki čeká v nemocnici. Nenech ho čekat. Tak ta šipka by se mohla rozhodnout, jako... To je ono. Jdeme. Mám všeho plno. Co tady někdo naskočil do taxíku? Tohle je dobrý auto. To se mi líbí. Aha, hotovo. Tak to bylo rychlý. 20 litrů. Krát 4, takže červený budou ty násobiče asi. 144 tisíc, no. A mi to nezvedlo respekt, co to je, tohleto. Takový práce, respekt na nule furt. A nechci tenhle kysnu. Nechci, říkám. Tímhle jsem ještě nejel, to je jiná kysna. To ne, ježiš, on omylem ukradl něco jiného. O, nevadí. Tak si dáme pohodičku. Vezmu to zkratkou. Ale tohle byla asi taková rychlá mise, to bylo hned hotový. Tady je dobrý, že se nezasekávám o ty stromy, o kmene stromu. Což v jedničce bylo strašný. Tam jsem se totiž zasekával. Tady je to bez kolizí. Doufám dobře, jsou tady ty telefony. Přestávám tomu věřit. Oni tady nejsou, já jsem někde jinde, ježíši Maria. Asi si někoho zastřelím jenom tak. Blá. Dal mi prachy, jo. Za to, že jsem šel někam, kam jsem neměl. Vede tohle někam aspoň. Promiň. Tady to bude. Nějaký divný vchod. No. Tak, druhý pro jakuzáky. Furt tamhle mě strašej ty peníze nahoře. A. Vykradení banky. Mám prachy ilegálně přesunutý na můj bankovní účet a potřebuju, abys mi pomohl. Aby si pomohl mýmu komplicovi. Vem si auto a nějaký zbraně. Tady to je hezký. Jo, to je jakuzácký. Co když ho ukradnu? Budou na mě naštvaný. A radši to nebudu riskovat. Mám ten... To bylo taky dobrý. A jak si vemu kysnu, no. Hele, ta kysna jede. Ale, to jsou prachy. To je ono. Jo, to je podplacení poldů. Aha.
padněte všichni. Mají krátký nohy, moc jim to... Co děláš? Mlátí hlavou do mýho auta. Co? Už jsem se lek, že do mě někdo střílel. A to byly jiskry od mýho auta. No, tak jsem došel daleko. Tak, přesunul peníze do mého účet. A musím ho vyzvednout u banky. Prázdný ulice, tak se mi to líbí. To bylo vše horší. Ale GTA. Beru. Autobus. Si teďka brát nemůžu, jsem uprostřed kšeftu. Kdy to doufám půjde oběd. Jemu to po silnici jako správný gangster. Pardon. Tak kde je to? Šipko, rozhodni se. No takhle, ona nebyl... Ona jak to zoomuje. On nevyleze, dokud tady budou ty dva strážníci. Nějaký dva strážníci jsou tady, musím je sejmout. Jak se pozná strážník? Chce tady jít do cesty nějaký, nějakou blbost? Boldové. Já nic. Stejně tak procházím. Jeďte si. Musím přeskočit. Čekaj, tím se skáče, abych umlem nevystřelil. Ne, tím ne. Jestli tam nedostanu přes tady ten blbinec, no konečně. Sakra, oni tady stojí, oni asi přijdou na pomoc. Já jsem vás nechtěl zabít, já jsem se jenom tak díval. A oni hned na mě vystartovali. No, samozřejmě tamhle tým budou pomáhat. Nastup a jdem. Přeřadí dopředu do zpátečky. A už. Dva podvedou po mně. Ty už asi nesetřešu. Nesetřešu. A podplácení jsem si vyplejtval. No prčic. Jeď. Tady zrovna nikdo není. Tam bylo GTAčko, si nemůžu teďka brát. Nějak neotravujou. Mohl vzít rovně, tam, nebylo tam něco. Se tam ještě podívám, když je tady tak míru milovný. Je tam něco. Rychlý nabíjení. Kam ta šipka zmizla? Jo, nevím kam mám jet. Mě tady nechali s poldama. Co mi to řeklo do prčíc? Co mám asi přebarvit, nebo já nevím co. Poldové všude teďka. Ježiš. Tady spray. Zajít tam. A dobrý, zbavil jsem si. Teďka se mám vrátit do nějakého bezpečného baráku. Bez poldu. Nesmím je vyvolat znova. Protože to bude blízko. Poldové. No, už jsem tam, už je to hotovo. A hezky mi dejte pořádný respekt. Zase 20 litrů. Moment. Zajbaců se na mě naštvali. Ale jako za nic, jako že by mě měli rádi. Co to má být? Oni chtějí, abych se naštval a začali vyvražďovat ručně. 260 tisíc. Bych si to mohl konečně uložit, ani nevím, jestli to ukládání funguje. Ale četl jsem, že zjistím, kde je ten kostel, takže ukradnu nějaký kostelecký auto a pojedu a uslyším zvony nebo něco takového. Já se jim bojím normálně vlízt do cesty a zastavit je. Jezdí jako blázni. Žádná třicítka po Praze pro ně neplatí. No ale takhle já tady vyplýtvám všechny zelený telefony a nebudu mít co dělat.
Aha, ono to tam nevede. Tak teď nevím, jestli tam můžu jít pěšky, to asi blbost, abych to obcházel. Hledal z druhé strany, tam bude cesta. Jo. To byl gangster. Hele, ty lůňáci mě mají rádi. Jsem vzal gangstra. Tak já se tady snažím s misema a za to nedostanu nic. Omlem přejedu jednoho gangstra a hnedka už mě mají rádi. Vlastně potřebuju. Najdu kamer nahoru, uvidíme, co to bude. Troubil jsem. Neuhnuli. Modrý telefon, to už by něco za víc peněz. Ježiši Maria. Ten tutoriálovej. A potřebuji jaký? Zelený a pak je nějaká jiná barva. Žlutej možná. Máme zase speciální auto, to jsem tam možná dal já, když je takhle nakřivo. A tady je zácpa, sem nejedu. Tady za chvíli budou všude moje auta, které jsem tady nechal. Jdu to tímhle směrem, tady budou nějaký jiný telefony, ty jakuzi snad. Jdu to někam dál. Ale klíč. Dejte to sem. Z toho mu ručně. Ne, teď mě můžou vesele zavřít a nevadí mi to. Jsem tam bravurně zatočil. Začínám být mistr v řízení. No já jsem chtěl, ale úplně jiná, sakra, kde to se? Ukita. Já jsem z toho sekla deska. Brokovnice. O, ne, plamenomet. Ještě lepší. Co mě zajíždíš? Asi tady v klidu jezdím, lezu do auta, on mě mezi tím zajede. Já mám ubráno, chtěl by to vzít si srdce někde. Mě se auto už nebudu brát. To je sice, hele, GTAčko. To je sice hezký, ale... Já si je budu muset začít zajíždět, protože jiný kšefty tady asi nebudou. To ukazuje furt na ten tutoriálový telefon, zřejmě. No počkej, když je to tahle velká šipka. Tamhle zase GTAčko. A nějaký auto, a já tam nejdu. Chci nějaký kšeft za víc peněz. Ještě se podívám na ty šipky, jestli opravdu to furt ukazuje na ten jeden telefon. Teďka si vemu tady tu životnost. No, ukazuje. Nebo neukazuje. No, ukazuje, samozřejmě. Takže buď já můžu jít dělat kšefty pro někoho jinýho. A nebo můžu zabíjet někoho jinýho, kdo koho nemá jakuza ráda. Tak já jdu nejdřív tamhle k šedivým. K zajímavacům. Uvidíme. Prostě tady nějak seberu GTAčko cestou. Jak se to vyvrbí. Vzal moc rychlý auto. Omnitron. Nějaká čtvrť Omnitron. Tamhle je telefon. Co děláš, ty parchanté? Já myslel, že bourám a on do mě střílí. Oni do mě střílejí všichni. To budou... Jo, zajbacáci mě nemají rádi. Přitom jim tam zvoní telefon. Ty parchanté! Lá, pryč! Ještě mi to přišijou policajti.
to bouchlo. Jsem byl tak daleko, že jsem to neslyšel. A to jsem nechtěl ukrát. Radši jo, dobře, jdu. Dobře, zajbacáci, vyhlásili jste mi válku. Dobře. Kde jste? Jseš ty? Jseš to ty. Ježišmarja, tohle jsou zrovna normální lidi. Lebza. Cože to dělá? Nic nedělá. Kill Frenzy. Raketomet a zničit 10 aut. Začnu svým. 1. 50 sekund na to mám ještě. Ježišmarja. Hlavně se nesmím odprásknout sám sebe, to je vždycky ten největší problém. Dobrý, to by mohlo stačit, ne? Tady zabil nějak moc poldů. Dobře. Ale ono mě to nezbavilo poldů, jak to? Ví, to vždycky má stát, když to dokončím úspěšně. Já jsem si odprásky tohle, s čím se mohu odjet, doprčic. Plamenomet to vyzkouším. Pistolka ne, tohle si vemu. Já doufám, že zmizej. No, lůňáci mě mají rádi trošku. Jakuza taky trošku, jako neutrálně. Jo, už to vidím v těch ukazatelích, že tam svítí zelená. Ten čtvereček pod tím ukazatelem, to znamená, že mi nabízejí zelený telefony. Zajbacáci mě nemají rádi, takže žádný telefony. No a na žlutý telefony nemám, takže já budu zabít ještě zajbacáky. To někdo bude mít radost. Lůňáci možná. Ale já kouřím. Že by mi nabídli žlutý telefony, jenže oni po mně jdou poldové, to není dobrý. Chci musím někam vydat, vede to někam, tudy jsem přijel. To jsou zajbacáci, ne? Ne, nemají zbraně. Mají? To, že po mně nejdou. Já tady vyvraždím. Už mě nemají rádi o to víc ještě. To není dobrý tohleto. Už mě mají hodně neradi, ale že by mě... Jo, jakuzáci mě mají rádi. Už mi nabízejí žlutý telefony. Ale ty poldové jdou po mně furt, těch se asi nezbavím, sakra. Aj. Takže můžu jet nahoru, doleva někam a cestou podplatit poldy, ale... To nevím. Mě nepřilítnou a hned mě oddělají. Ježišmarja, proč mám vždycky pravdu? Toho zavřete, ten tam nosí pistol taky. Rychle, dejte mi nějaký auto. Tohle třeba dej, to jsem to jednou. Ježiš, to mě ještě přizajede. Ten taky. Rychle pryč. Není tady lakovna. Bych chtěl moc. To vůbec nezatáčí. Tu lakovnu já ještě neznám to město. Jestli pro mě půjdou tři poldové, no tak to jsem úplně v háji. Jsem to sakra dojel, co to tady je za uličky. Nejseš tady, to je nějaký gangster, je všude zajbacáci. Ale konečně mám rychlý auto. Už je lepší. Sakra, vypněte ten alarm. Hele, lakovna. Oh, 5 litrů to stojí, no tuže. Tak. No, tady můžu mít zbraně. To můžu, myslím, střílet z auta. Zkusit. Mě tady nenechají na pokoji, doprčic. No jo, můžu. To je dobrý. Ha, 25 litrů to stálo. Mají říct předem tu cenu, ne? Ne, začátečnický telefon, ne, rychle pryč k jakuze. No, už jsem zase v pohodě. Pokud jsem v jakuzáckém území, teda v zajbacáckém.
slyším se někde jinde. Takže mi to teď nikam neukazuje. Zelená. Jdou nahoru, doleva, ne? O. A hele, sportovci, ale oni... Já chci zajet sportovci. Ne, nebudu blbnout teďka. Já chci žlutej. Žlutej to... A ten mi neuteče. Oni mi utečou. Jsou tam ještě? No, ty nebudu sledovat, ale tady by mohla být nějaká mise s tímhle. Ježišmarja, opravdu. 20 lidí mám přejet. Počkat. Přejet a nebo takhle sejmout? Já bych řekl, že sejmout. Tady tím sprejem. Nebo ne? Někde nějaký 19. Ne, já mám asi přejet opravdu. Jo. O. Tak mě tady matou. A je říct rovnou, zabije, hotovo. To asi nestihnu. Ještě 10. A tohle jsou gangstři, ty nechci zajíždět. Nebo nejsou. Ještě 3. Jo, dal jsem to. Akorát jsem asi zajížděl gangstry trošku, když mi dali pistoli. Ale už je to v pohodě. Ale sanitka jede. A tady tím se dalo ještě nějak... ...otáčet. Nebo ne? Já myslím, že jo. Jestli to nebylo teda v nějaký jiný verzi GTAčka. No, už taky zapnu houkačky. A můžu troubit. Tamhle jsou telefony. A žlutý. Nechám to zapnutý a jdu se tam podívat. A vůbec nevím, kde jsem, jestli jsem u jakuzi. Zelená. To jsou lumáci. Ty mě nemají tolik rádi. Mám smůlu. Si tady aspoň doplním tyhle věci. Hele, zabijte jakuzu, abych měl radost. No, to mi ale neříká, že mám vzít telefon, jo. To mi říká, proč ho nemůžu vzít. No, lůňáci, já potřebuju jakuze. Tak. No, máme plamenomet, nebo co to je? Střeše. Já jdu asi nějak blbě, jakuza bude asi jinde. Já myslel, že je vlevo nahoře, tady nic není. Jsou lůňáci. Co to je? Já vím, co to je. To je přívěs, zatahač. No jo. Říkal, že tady žádný tahač není, možná by to šlo napojit. Je tady nic. Vemu to dolů. Vidíme. Klíč ten mám, to stejně nebudu plejtvat. Asi stejně ani nepůjde sebrat, když už ho mám. Tohle je rychlý nabíjení, to nevím. Tak, modrá už mi ukazuje dolů, že jakuza je dole. Tenhle nechci. Chci normální, kvalitní telefon. Žlutej. Pořádnej kšeft, hodnej mě. Tady už to bude. Žlutý. Už je to tady. Padněte všichni. Jedu já.
Teď se takhle zaparkuju. Bych mohl rychle vyrazit, kdyby to bylo na čas. Dobře, tak nic. Johnny Zoo. Gamma Ray musí opustit nemocnici, rychle. Je po plastický operaci, tak potřebuje sanitku. Tady mám zjít asi. Takže tady ty lidi vůbec nemají žádný systém v tom žití. Tady běhají zmateně. Jo, ta, já už vím, jak sehnat sanitku. Buď pojedu k nemocnici, anebo tady někoho přizabiju a oni přijedou sami. Neutíkej. Yeah. Jo, ty by se tak hezky rozjeli. Nějaký auto, dejte mi nějaký auto. Vlastně nechci ztratit. Stepo. Už tam jede sanitka do prčic, tak já si ji vemu. Dobře, mohl se mi krásně rozlisovat. Ale když mám misi, tak musí tak. Medicar. Vypni to, prosím tě, děláš kravál. Tak a jedeme do nemocnice. Asi jsem měl odbočit. Tak to nebo tudy. Promiň. A GTAčko tamhle vidím. Vůni. Troubil jsem. Policajti si toho taky nevšimli, takže je to v pořádku. Měte, sakra. Tohle je nemocnice, jo. Má nový obličej. Nemocnice a před ní se válí samopal. Musím si pospíšit, než něco se někde stane, nemůžu to číst. Než lůňáci něco udělají. Vypustějí vrahy na něj. To musím rychle odvíst. Možná kdybych zapnul houkačku, tak by začali uhejbat, ale když to neuhejbají ani u policajtů, a pardon. Ještě něco tam leli. Ale já to nemám na čas, tak co kecáte? Ale ty policajti jako si tam něco stěžovali, ale nejdou po mně. Tady zajedu dovnitř a hotovo. A 40 litrů, no paráda. Ale 6 životů, jo. A 6 násobič, nebo co? Tomu říkali těžká mise. Já bych měl pomalu začít hledat ten kostel, teda. Ale tady mám na výběr auta. Takže já jdu pro další misi. Co to je? To je nějaký auto se satelitem na střeše, nějaký přenosový vůz? Jak poslušně mají zapnutou houkačku a stojí ve frontě. Tak kde je vstup? Asi nahoře. Skočil za jízdy dokonce. Zase dva, jo. Počkej, kde to jsem? No jsem u toho. Já jsem došel k nějakým jiným. Možná ty zelený jsou jenom dva a žlutý už jsou potom čtyři. Ty zajbaců. Doufám, že mě nepošle k zajbacům. Loonies pořád vlastní nějaký prachy. Sežeň auto. A dostaň se do univerzity a vrať mi moje prachy. Aha, oni mají jeho prachy. Dobře, no. A furt nastupuju špatným tlačítkem a ještě mě přejíždí. Mě opravdu přejeli. Musím doplnit. No. Co to tady běhá? No kámoš mě přejede Jakuza mě přejel. No. No proto. To je nebezpečný tady nastoupit vůbec do auta.
Konečně. Holdové. Oni... A balón. Je šipka. Smajlíkovský auto. Lůňácký. Ej, snílku. Vrať se do auta za trup. Krknout nestačí. A se radši otočit. Jdete po mně, jdete po mně! Jajaj, já si bych měl vystoupit. Ježišmarja. To nebude bezpečný být v autě. Ale pěšky to taky nebude dvakrát bezpečný. A je přejedu. Poldové, pomoc! Nevidíte, že mě vraždí. Vy si tady koukaj. Ještě jdou po mně, když už jsem tady ochránil město. Mary Jane, ice cream, zmrzlina, co to meleš? Poldové po mně jdou. Ještě jim uštědřit lekci, ale teďka nemám čas. Aha, jsem je pobelstil, no, ten mi tady vlez do cesty, do prčic. Pryč. Co to je? Tam něco je zelenýho, to chci. Double damage. To je teď. Ale poldové jsou v čudu. Uf. Mluvili tam něco o nějaký zmrzlině, jestli mám ukradnout zmrzlinářský auto nebo co. Nestíhal číst, když jsem zdrhal. Poldové, tě to vůbec nezajímalo, že mě tam někdo vraždí. Je nějaký zmrzlinář. To budu hledat dlouho. A co to tam jelo? Víš proč? Aha, tady mám ruční brzdu. Vůbec nevyužívám. No i tady budu jezdit jak pako, týden. A měl bych se třeba tady opravit? Ne, měl. Tady je bomba, tam to jsou ty braně. Tady je nějaký volej, který asi vyhodím na silnici. To se vyzkoušíme, co to dělá. 10 litrů, tak to nebude tak dobrý. Mám 10 volejů, asi. Hodil jsem tam volej. A když na něj najedu, tak co? Asi mě to rozhodilo. Jo. No, tak mě to rozhodí. No, to je hezký, ale tak to jsme vyzkoušeli. Já bych potřeboval teda... Tam je nějaká zbraň, tu si teda vemu. Plamenomet. Zaparkovaný auto, to už mě neláká. Protože já potřebuji zmrzlináka, jo, a toho mám jenom takhle hledat náhodně. Musím to vůbec, jak to? Vůbec to ani nezjistím, jestli... Když mi to teďka takhle jednou řeklo, tak já už nezjistím a nepodívám se na to. Tak vlastně nevím, co mám dělat. To nemůžu nějak zopakovat. Jedný misi, jako možný je všechno. A každopádně předtím jsem tady nějaký potkával a teďka musím na nějakou hlavní silnici. A jestli mi to napsalo, že mám někde ho najít někde. Asi najdu. Nevím kde. Tak pojedu tady po hlavní a on tady někde bude. Na. Pryč. A bum. Bouchne to. Aha, ono to hoří málo, takže ono to nebouchne. A když to bude hořet... Au, co je? Co děláte? A když to bude hořet hodně. To jsou asi zajbacáci. Já jsem tady nechtěl bejt. Ježiši. Kam jsem se to dostal?
Ty jsi asi nebyl ten lebacák. Dej to sem. Tak si pryč. Co je? Jsme všichni... skočil z auta, radši skočil pod kola jiným. Jdu dolů, tady je to nebezpečný. Je. To nebude o nic lepší. Já hledám zmrzlinu, míru milovně. Autobus jsem našel, to nechci. Když oni se rozhodnou, že tady nebudou žádný zmrzlináci, tak tady vlastně nebudou. To nevím teda, tady budu jezdit. No, tohle už jsem tady jednou viděl. Univerzita. Unibashi. Čekaj, mi něco říkali o té univerzitě. Jezdí náhodou zmrzli nějak tam. To byla určitě úplně jiná mise. To je taxikář. Takový divně osvětlený, jako kdybych do něj měl blíst. Ježišmarja, 50 lidí, cože? To nemůžu v životě zabít. Za 3 minuty. To ne, to nebudu dělat. Ne, jsem skočil ze skály. Co ty poldové tady mají zaparkováno? Aha, stávě na červený. Jau. Tak zmrzlináku, to je přece není normální, abych tady jezdil týden. Aspoň, že vím, že mám něco dělat asi se zmrzlinákem, ale když jsem tohle to hrál dřív a vůbec nevěděl, co mi ty telefony říkají, tak tam člověk pak bloudil po celém městě a třeba ani nezjistil, co to, nebyl to, to byl nějaký hubený, ne? No, to ne. Zjistil, co to po něj chce vlastně. Ale se něco točilo, to bych si to mohl... Co to je? Ty zelený štít? To chci, to ještě neznám. Kolik se tam leze? Kudy? Asi. Ale GTA. Moc mi to nepomohlo, to mě zajímalo, k čemu to je, sakra. Asi pak se tam ukazují nějaký statistiky, kolik jsem toho sebral. Armor, jo. Jo, ono je to asi nasvícený nějakou barvou a proto to není modrý, ale zelený. Je, takhle mě tady sem lákat. Ale jako doplnilo mi to, no. Já tady te budu teďka hodinu jezdit a hledat zmrzlináka, se kterým už jsem se projel. Takových aut, zmrzliňák nikde. A kdybych si to mohl znova pustit. Ten briefing. Tady je. Tak bych se třeba dozvěděl, kde on často jezdí. Ale teď už je to jedno. A doufám, že mi to k něčemu bude. Oni ho vyděsili. Vyděsili jste zmrzliňáka. Za to tě zajedu. Máš dostatek peněz, aby si nainstaloval bombu do zmrzlináka. Aha, jdeme instalovat bombu. Co poldové? Nic, ne? No to nejsou poldové, to je sanitka. Vyděsej vždycky. No, tak v pohodě. Já jdu instalovat bombu. Tady jsou poldové a já radši... No, tady jsou další, jsem chtěl v oběd. A další zmrzlinák, teďka se z nich tady budu moc vybírat. A to si teda nepamatuju, že bych jezdil takhle po tmě. Možná, že jsem, když jsem to hrál na PlayStation, ale tam žádná tma možná není. To je taky možný. Tak, bombu.
To bude tohle, že jo? Tak. Tak, a teď ho mám dovíst do lůňáckýho něčeho. Jakmile se dostaneš dovnitř, znič jejich veselý plynový tanky. Prostě nějaký nádrže. A proč tam musím jít zmrzlý nějakém? Asi abych byl nenápadný. Doufám, že to přežiju. Co je? Nějak ujala ruka nebo co? A zvutil je trupně. Další zmrzlinák. To je dokonce ten můj zaparkovaný tady asi. Další. Měl jet asi opatrně, ono taky to může být udělaný tak, že když hodně nabourám, takže vybuchne. A písnička pro Ježíše. A jo, prčí si ji neposlechnu, už jsem tady. No, mám to odjistit a zdrenout. Rychle. Oni půjdou po mně, ne? Jsou to gangstři. Mají nějaký zbraně asi, jo? Prčí nic. Lůňáci. Takže já odjistím to a zdrhám. Jste na mě hodný? No. Jste si nevšimli, že jsem to udělal já, takže jsou furt... Počkej, zajbacu je úplně zlej na mě. Jo, a ten, kolik jsem stál? 40? A jakuzáci mě mají úplně nejvíc rádi, už mi dávají červený telefony, takže jdu na to. Smajlík. Toho můžu okrást, do prčic. Ty mají... No nemůžu, oni jsou vlastně neutrální, asi je nechci naštvat. Tak ukradnu neutrální auto. A jedu k jakuzám. Pro červený telefon. Ježíš, kam jsem to zase vlez, co to je? Ne. Jsou neutrální, jinak tak zůstanou. Je. Já si je zajedu. Ale to umřu a ztratím. Ne, nebudu dělat blbost. Až je potkám někdy, když budu po smrti. Náhodou. A tady byli tak hezky na ráně, to bych zrovna mohl zkusit. Podíváme, jestli tam ještě jsou. Ale chtěl troubit. Oni stojí jak zařezaný. Co plbnete? Oni už tady nebudou. Ne, oni zdrhli do prčic, to je škoda. Ty lůňáci jsou tady nějaký splašený. Radši pryč. Tak, honem těm, k jakuzám. Tak, pryč. Jau. Nevím, co bylo, ale to jsou zase ty zbytečnosti, co nevyužiju. Červený telefon. Tamhle nahoře jsou věci. Modové. Potravujou. Zlině, ale když ho nechci. To je zase tenhle hnusný telefon, ten nechci. A teď mi to ukazuje žlutý a červený. Aha, ten vnitřek té šipky ukazuje, k jakému telefonu to patří. Tak to si dáme nějaký červený. Epická mise za hodně peněz. Už jsem zkušený gangster, tak můžu jít na ty top telefony. Červený nechci, teda žlutej, volami. Promiň. Na mě se na mě nenaštvěte, jestli jste jakuzi už. Asi jste, má stejně jak hodně. Jsem tady. Dokonce je to tady při cestě a je to jenom jeden telefon. To bych si měl vzít lepší auto.
Asi tady předukradnout aspoň ten taxík. Tohle je úplně jedno, že trouby. Aha, to musí tady po schodech. Připravím auto k odjezdu. Doufám, že to nebude na čas, což určitě bude. Svat. To nezní dobře. Oblíbený auto, který chce, abych mu ukradl, a to je svat auto. Jako kompenzace. Jo takhle, oni mu zabavili policajti auto, jeho oblíbený. A za to on jim chce ukradnout svaťák. Oh, dobrá pomsta. A kde to mám jako vzít? Já myslel, že mi ukáže, kam mám jet. Co je? Ty mě nalez nějaký člověk? Já vezu nějakého zákazníka. Co to znamená? Už utek. Počkat. Já už vím, jak to mám udělat. Já tady musím vyvolat takový peklo, že přijedou svaťáci a já jim to mám ukrást. Tak to je po mně. To nemůžu dát v životě tohleto. To mám asi udělat. Jsou normální. Já bych ho radši ukradl někde u policijní stanice, ale... Takhle to nebude myšleno. Já musím někam do bezpečí, tak je to. Kde nebudou tady ty kolegové. Aby to taky neskytali, no, jako třeba tenhle. Já vím, jak by to šlo. Já bych udělal potřeb... Co ke mně lezete, kurňa? Ty jako vozím zadará teďka. Já potřebuji najít podplácedlo. Jenže to nenajdu. Jsem za celou dobu zatím našel jedno. Naště umělo. A u toho podplácedla bych vyvolal chaos. Až by tam přijeli svaťáci, jak bych si to vzal a pak bych v klidu udělal. Jo, takhle to musím udělat, takže já musím najít podplácedlo. Já jsem našel vlastně dvě, že jo? Jednu jsem si nevzal. Blbci, se tady motáte. Motají se na chodníku, když já jedu. Univerzita, už to známe. Jsem si asi neměl brát tuhle nejtěžší misi. Úplně se necítím na boji s policajtama. Nebo bych to musel udělat normálně. Normálně to nejde přece. To jakmile mě naštvu, tak mě sejmou. A to nemám odvahu. To bych teda měl začít někde hledat. Třeba tady dolů doleva. A nebo najít nějakou policejní stanici a tam by mohlo být podplácedlo. Tady byl nějaký vchod doleva, ne? Co se mi to zdálo? Asi se mi to zdálo. Tvůj parchant. Jo. Tak to jsem dej, když jsi mě přijel. Ježišmarja, jsem tam nevlez. To je otáčím na místě. To je taky van. To by mohlo stačit, ne? No možná někde bude i zaparkovaný, ale... Musel náš najít někde. Už nenajdu ani podplácedlo. Vypadá nabouraný, tam, tady jsem asi byl. Já jsem sem přijel a vzal jsem si to auto, co tam bylo připravené. Tady je zbraň, to mě... O, asi teda vemu. Třeba tady bude ještě něco jiného, tamhle GTA, tak to si taky vemu. Já jsem spadl, tady nedali zábradlí.
Člověk je zvyklý, že je bezpečno, pak skočí ze střechy omylem. Oh, tichý samopál. Já jsem projdu sem, co jsem to sebral? Něco jsem sebral ještě. Nebylo to náhodou podplácedlo. Ale to bych asi nemohl sebrat, nebo jo? Když po mně nejdou. Jestli jo, a takhle zbytečně jsem ho vyplejtval. Uf. No, vy jste neutrální, tak vás radši nechám na pokoji. Asi taxík. No, tak já jsem tady... Váj, tady máme lebzu. Lebza je frenzák, ne? To není podplácedlo, nebo je? No. Silent, 70 lidí za 2 minuty, to jste bláznili, ne? Tady akorát udělám špatnou reputaci. Ještě bude po mně pak. Teda tohle bude chtít složitý přístup. Jak já to udělám? No, tady jsem u zajbacůváků. No, zajbací sakra. Půjdu ještě oni. Blbý. Co já budu dělat? Vůbec nevím, jak na to teda. To je nějaká policejní stanice, tam by to stejně ukrásně šlo, podle mě. Není tamhle to svat, to je blbost, to je nějaký normální nákladák. Ten tady jezdí běžně. Nějaká cisterna. Bank van. Bankovní auto. No, tak to bude sice silný, jako větší obranu bude mít asi, ale to nic neřeší. Si nazbírám věcičky. Jsem taky viděl nějakou zbraň někde. Mámhle. A tady to vede nahoru, počkat. Nezabíjejte mě. Já tady nemůžu blbnout, tady jsou na mě zlí. Zastavte mi, zachraňte mě někdo. Stopuju. To je nějaký rychlý auto, to si vemu. Bůk. Brouk. Tam je zase lepka, to nechci, já chci podplácit. Frenzy failed, to víme. Jsem se chtěl podívat tady ještě. To není dobrý, tady už jsem byl vlastně jednou. Ježíš, já jsem byl přímo k zajbacákům. Počkat, já už vím, teď já nemusím hledat tady to. Já můžu, stačí najít tu opravárnu. Tak tu najdu líp, sice taky nevím, kde je, ale... A už jsem... jsem u ní. Jenže tady je to blbý v této oblasti, jo, prčic. Tady jsou zajbacáci, ty jdou po mně. To je jako další poldové, já to musím najít jinou, jinde. Do nějakého neutrálního území a najít to tam, no, že se zase bude blbě hledat, sakra. Mám obraný armor. Zkusím tady. No, budu toho litovat. Vůbec nejede ten brouk. Tak už po mně jde polda. To bylo plánovaný. Už po mně nejde. Ježišmarja, hned zmizel. Já si tady musím tohleto takhle naštelovat. Až budu okamžitě se chtít zachránit. Tak jenom do toho naskončím a projedu. Tak. No a teď ještě by se hodilo zajímit nějaký auto.
tady přejedu. Jsem mu chtěl dát sice tady do cesty, ale když je tady tolik lidí, a při takhle pozajíždím hezky. Pozajíždím si i poldy, ten jeden nemlasknul, ale je po něm. Furt jenom jeden. On tady zabil dva poldy. Hromadu lidí, a oni nic. Tohle se mi nelíbí, že tady ten polda takhle blbě stojí. Až to tady všechno odbouchnu, tak mi bouchne můj brouk. Nevím, jestli úplně nejlepší nápad. Radši to dám dál. Taková hezká zajížděcí rovinka tohleto. Tak pojďte. Bojej, poldové. Jeden polda po mně jde, zrovna když potřebuji, abych po mně šlo hodně. Mě to začne hořet. Mě to začne hořet jim. Doufám, že mi to přišijou. Nepřišijou, škoda. Tamhle toho je. To bude bouchat. Mám raketomet. Mám, ale ten si radši nevemu, toho se bojím. Co to tady zase houká, když tomu autu vůbec nikdo nic nedělá? Jsem měl asi použít ten raketomet. Tady to mám náboje. Co tam hoří? Ne, nestřílejte do mě! Prčic, já chci poldy. Kolik? Ježíš, on po mně žádný polda nejde, co to je za policajty tady? Zajbacu, mě úplně nenávidějí, bliká jim tam mínus. To bude asi ještě horší, než to bylo. Co to tady mají za poldy? Ježíš, zraky. No, jeden polda jde po mně. Tady bude hořet věčně, nebo co? Vymotám ani. Musí tady raketomet. Kam mířím? Správně sem. Musím trošku do té mezery. Hezky. Bankovní auto vydrží jednu ránu raketometem klidně. Kde ty poldové po mně nejdou normálně, když chci? Už zase po mně nejde nikdo. Je to možný. Tak já nevím. Neschopný policajti, s tím jsem teda nepočítal. Půjde tady bude hořet pořád. Poldové, halo. A už jdou po mě dva. Snad jen tak nezmizí. On se nemusí jde úplně na mě. Ty kostry tam. Tři poldové, to už se začínám bát trošku. Tam mě někdo zastavil. Tohle auto mi tady docela překáží. Co vy? Teď mám nábojů, ještě doufám dost. 28. Tři poldové. Potřebuji další, kde jste? Myslím, další nepojedou, nebo co? Pořád tři. To něco houká tady na té straně. Čtyři, už jdou po mně. Ale to je ta sanitka. Tady ruší. Potřebuji vidět, kdy houkají policajti. Bouchni, ne? To nebouchne. Už, řetězová reakce. Nerad bych se stal řetězem. No, čtyři jdou po mně. A zase nic. Nikdo není v práci. No, jediný, kdo je v práci, jsou gangstři. No, oni to tady chtějí hasit.
Já už mám jenom 4 náboje do prčic. Teďka tohle si nechám. Blbost. Jestli mě teďka zabijou, když nemám plamenomet. Tak kde jsou svaťáci, sakra? Halo, svat tým. Já tady musím obět blok, nebo já už nevím, co s ním má. Halo, tady jsem, přijďte si pro mě. Takže to je za službu tohleto. Ale jakuzáci mě milujou přímo. No, poldové, tady jezdí normální poldové. No, mi to tady všechno zmizlo. Tamhle dělají zátarasy. Ha, svaťáci. Jenže on mi zmiznul brouk. To je průšvih. To je průšvih. Ne, tohle stranu tam nesmí. Svaťáci. Stoupím. Prčic, tu prčic, ty zasekávám. Teď jsem si odprásk tohleto auto. Tam stojí v cestě. Já to musím... Zůstal tady nějaký svaťák. Určitě ne. Do prčic. Jenom poldové. No, tak musím znova, no. To je blbý. Protože já už nemám plamenomet, ten byl dobrý na ty poldy. Stačilo jenom vofouknout a bylo po nich. Neschopný poldové, s tím jsem nepočítal, že se tohle může stát v civilizovaném světě. Co děláte? No, oni už mě zabije, já už mám srdíčka. Už nemám. No, jestli bych se neměl jít nějak jako vyléčit. Nevětši. Tu vodu. To byla pěkná řetězová reakce. Jdu po mě 3. Kdo se v obědu? Já bych je potřeboval dostat z toho svaťáku ven. Zajet je. A pak... Já bych ale potřeboval jezdit normálním autem. Já tady nemůžu potom přesedat. Kdo se jste tady vzali? Tak, to už je lepší. Asi tady vemu radši tohle auto a s tím pojedu. Abych mohl skočit rovnou do převlíkárny. 3, to je fakt asi málo, potřebuji jednoho poldu. Možná kdybych si tady koupil to ozbrojený auto. Nebude se hasit. Je to hezky. Oni po mně jdou jenom, když si myslí, že utíkal. Jinak se bojí. Tak, ale už jdou za mnou. Tady je. Nenalejzejte tam furt, vylezte a nechte se zabít. Tak. To vypadá 4, svaťák. Tak, svaťáci, pojďte sem. To není dobrý, to není dobrý. Určitě, abych se potřeboval... No. Abych se potřeboval opravit. Ale abych nepřišel o ty poldy. Nebyl to polda, na to kovřel ten svat. No, vylezli. Doprčit, já jsem projel blbýma dveřma. To jsou blbci, jak mě tam naštelovali, jo. Musím to nějakou svíst.
Už jsem to měl, byli vystoupený, stačí opravit s těma správnýma jazyk, koupím znova zbraně. Ach jo. No, co teď? Ale milují mě dvě ty frakce, jenom zajbacáků mě směl na oči. Ne, počká, tamhle ty mě nemilujou. Jenom jsou v pusu, no. Nejsou proti mně. A teď vůbec nevím, kde jsem. Třebuji najít tu převlíkárnu někde. Tak, hezky jsem to měl vymyšlený a skončilo to všechno na tom, že mi zmizeli toho brouka. Tak jsem musel vymýšlet rychle novou taktiku. Tak kde to může být? Kde se budu bloudit? Nechte mě. Ale už jsem zjistil, já jsem myslel, že když mi hoří auto, takže po chvíli bouchne. A evidentně ne. No bouchne, až zkrátka má moc poškození. Tak já zase to budu zkoušet asi u nich, protože na to koukám, všechny cesty vedou k zajímacu. To nebylo dobrý zatočení tohleto. Jsem skočil. Zase na druhou stranu tady nemusím se bát, že někoho přejedu. Myslím, že to brzo začne hořet. Poměrně polda, ale já nemám ještě nalezený ten zachraňovák. Tady bych se neměl motát. Měl bych je normálně... Vystoupím, tohle pekla není dobrý vystupovat do prč. Kam to skočil ten vůl? Nastup sem a jeď. Než zařadí, to je duba. Bohužel já nemám naučený to město, takže já vůbec netuším, kde jsem. A hele, jsem tady. No tamhle ještě moje smrt. Jde po mně. Tak. No já jsem měl jít ještě o dvoje dveře dál. Co tady otravuje, ty sakra? Takhle se chci naštelovat. To mi nevíde, jo. Potřebuji tam potom udělat kolečko. Já nemám ani brnění, nic. To nemůžu přežít v životě. Nechali mi zbraně, nechali, no. Že ty už mi taky za chvíli dojdou. No, jeden poldad je po mně. Tak já jsem se tady strašně bál zajíždět lidičky a teď koukám, že ono je tak. Už mi ukradli to auto, že jo? Ne, ještě tady je, naštěstí. Ne, no, jdu po mně dva. To nic neznamená. No tady hoří. Oni mě tady... Takže to bouchlo. Oni mě tady přizabíjejí a mě to začne hořet potom. Zakrá dobrý. Poldové. Po mně ani nešli od začátku. Vylezte konečně, no. Zkytal. No, odevírá dveře. Vypadněte, nevidíte, že tady mám práci. To bylo za smyčku. No, stejně si zařval. Takový práce. Archant. No, násobič dolů. To tady všechno zmrvím. Násobič 3, jo, teď jsem měl 7.
No, všechno mi sebrali, no a teď jsem úplně v háji. A já jsem navíc ještě neměl tu misi, oni mi sebrali, když mě zavřeli. Ježiš, já jsem si toho nevšiml. Teď jsem tady úplně umíral zbytečně. Ne. Já myslel, že to furt pokračuje. No, teď to vidíte, no, když vás nechci. Duch zajbacu. Paněte. Tak. Máme armor, to si vemu. Co to bylo za manévr? Kde je tam vchod? Tady. Vlastně, pojď si sem. Jo. Dobře, nechám to bejt, no. Stejně u těch telefonů bývá armor taky, jak se mu tam. No a tady je přebarvovárna, všechno po ruce. Musím si nějak zapamatovat tady to. Chci červený telefon, ale jiný. No i když už jsem teďka přišel na to, jak... Ne, asi nějaký lehčí bych chtěl. Zničili násobič a všechno. A už mám skoro milion. No, jsem přejel kamarády. Tak. To je tady furt ten jeden. Nevadí. Já nemám zbraně. No, tak to ne. Já půjdu za žlutým. Necítím se na to ještě. Přečelnil jsem své síly. Musím teďka udělat nějaký lehčí mise. Tamhle byly zbraně, to bych si mohl vzít, jo. Jau. Cestou nazbírám nějaký další zbraně. Raketomet, no ten úplně zrovna dvakrát nepotřebuju, tak na to kašlu. Během těch lehčích misí nazbírám zbraně. Pak se vrátím tady na tu akci. Taky se cestou naučím trošku to město, jak tady vypadá, kde je tady obarvovárna. A možná by to šlo udělat tak, že bych prostě jim to auto ukradl. Jak oni vystoupí, tak bych se tam, to bych nestihl ukrást, než tam naleze, otevře dveře a všechno, tak by mě dávno měli. No, 30 nábojů, co to je? Jsou tady furt dva telefony, jo? Nějakýho zrádce mám sledovat. Jeho nejlepší muž prodává... Víte, co už jsem dělal, ne? Pověz se na něj. Prodává informace zajbacákům. No, to je něco jiného. To je něco jiného, když se na něj mám věšet. Policie. To je on. Pokud tě uvidí znova, tak s Bohem s tím kšeftem. Tak bude jít s Bohem kšeftu. Budu sledovat ručně. Výborně. Teď si našel, kde se skrývá. Musí trpět. Po jakuzovsku. Mám kontaktovat nějakýho mučitele. Ten mě naučí, jak ho mučit. Tak, kde bydlí mučitel? Tady. Tamhle je nějaká speciální ikonka. Čau, mučiteli. Tady je zbraň, pokud ji potřebuješ. No to byla asi ta, co tady ležela. No a co? Já ho tam mám dovíc, nebo co? Zrádce musí umřít. Zabije všechny. Nesmrtelnost? To já ho tam musím dovíc asi. On ho zavraždí za mě.
funguje jenom jedno zadní světlo. Ze všech. Vepředu, zádu, všude. To mělo by jednoduchý, ale počkat, on mi dal zbraň, to bude asi chtít, abych něco dělal. To mi nikdo neřek. Vyskočím. Poldové, pomoc. Oni nikdy nepomůžou, parchanti. Zapě, a tady budu koukat. Dobře, jak já ti pomůžu. To bylo zlý. Oni jsou na mě zlí, normálně. No už mi sebrali to. Červený telefony. Kles mi respekt. Tak já myslel, že on to tam pořeší, expert na mučení. A on si tam lehnul. Blbec. Kdyby mi řekli, čekají tam tři chlápkové zabije, ke přejedu a hotovo, ne? Já nemusím tady dělat takovýhle opičárny. Dejte mi ten telefon znovu a vám ukážu, jak se to dělá, když to necháte na mě a mě na nějakých mučitelích. Tak jedu. Taky byste mi mohli dát nějaký auto, ne? Abych tady si jezdil vlastníma. Který jsem si bral, asi tenhle. No, sleduji zlorucha. A já už vím, kde bydlí. Nepotřebuji sledovat. Čeká, až mu obejde barák. Pak ho vyřídím podle mýho. Jakuza vůbec nemá zkušenosti s tímhle. Jak to čvachtá, že jdu tady po trávě. Je vymakaný. Tak. Tady dejte mi aspoň tu zbraň. Abych to vyřešil rovnou. Ale musím si jet pro radu, no. Neřekl se. K tomu amatérovi. A navíc jsem měl sebranou nesmrtelnost. Už mi asi došlo. Počkat. Takhle ne. Já jsem říkal pomim. Vemu si tohleto, to je výdržní. Les dosadu, to je vůl. Vlastně nevím, jestli je dobrý tohle. On je to sice silný, ale neohrabaný. Tím je přejedu a bude vymalováno. A nemusím tam vůbec ani vylejzat. Ježišmarja. Všechno dávají do cesty. No, dojedem. Vymalováno, ne? Říkám, nechte to na mě a je to. Tak. Žádnej zrádce si bude začínat s Jakuzou. Loální vrazy jsou budoucnost. Jako odměnu ti dám 40 litrů. No. A ten chlápek jeho jako zůstane v kufru nebo co? Nebo už odešel? Ale nějaký speciální auto s okýnkem. Dej mi ho! Útek. To nechci. Ale vlastně teďka už jo. Takže jdu na další kšeft. A kostel jsem ještě nenašel teda. Ani žádný modlící auto, abych to díky němu zjistil. A to nechci, tenhle telefon. Jak to vypadá s telefonem? Žlutý. Žlutý umí. Já chci žlutý, ten druhej tam byl. Takže mi to teď neukazuje. Daleko nebo co? To ukazuje na ten začátečnický, že nechci. Teď jdu k tomu červenému, to taky nechci. Oni mi nedají ten druhý žlutý, jak je to možný?
No nevím teda, když mám respekt. Je to GTAčko. Nějaký auto u toho. Ale mohu se tam podívat. Jako tímhle směrem, ne úplně tam, že bych jezdil zbytečně. Ale to nevím teda, proč teďka nemůžu ten telefon. Hleda, že z těch dvou jsem si mohl vybrat jeden a ten druhý automaticky není, když ten jeden spojí. No, to bude asi takhle. No, tady je červený, ten mi nedají. Ale můžu si tady vzít zbraň, tak si asi vemu. Se vždycky hodí. Více respektu chtěj. Takže asi zajedu pár... Ježiš, pardon. Jenže to je ta blbá mise, ta těžká, sakra. To bez zbraní nedám. Luňáci mají radost. Ty mají radost proč? Když zabijím jakuzáky. Tak já pojedu dělat misi pro někoho jiného. Uvidíme. Ta mise je moc těžká. No. To nemám vybavení teďka. Tamhle něco bylo, to byl armor, ne, to bylo červený něco. Uvidíme. Někam to střihnu pro nějakou misi od kohokoliv. Že Yakuza je vyřízená, ta má už jenom červený telefon. Pojedu za zelenýma a uvidíme. Jo, tohle vám vadí, když do vás drcnu. No, varu arma. Tohle auto tady bude furt. Jsem tady nechal, tady jsou žlutý telefony. No, mi to ukazuje na zelený, protože žlutý mi nenabízí. Takže jdu na zelený. Ježiši, tady mají opravdu akční poldy. Když to člověk potřebuje, tak ne. A to nebyl zelený. To byl začátečnický, to není zelený. To asi není on. Tady mi to ono není, ukazuje jinam. Ale, zbraň. Silent. Ne. S Uzi není silent. Takže já to vem. K tomu. Když choďte aspoň po chodníku, když už. Tamhle jsou telefony zelený. To bude ono. Jo, to je ono. Už se řítím. Já jsem chtěl skočit. Místo toho jsem si prdnul. No, tak konečně nějaká lehká prácička. Jenom jeden, ten jeden už jsem měl, dobře. Pizza cake. Tak, pizza cake restaurace mě rozčiluje. Zkazila moje oblíbené jídlo. Jdi do univerzity, vem nějaký výbušniny a dej jim lekci. Naučí nový recept. Dobrý, jo. No, nemají si zahrávat s receptama. Měl jsem to vzít rovně. Tak, musí výbušniny. No tam, ale už to vidí. No, stejně je ta šipka nějaká divná, zvlázněná. Tudy se tam dostanu. Nedostanu, tady je zábraný. Tudy. Ale počká, tam můžu jít pěšky, než se tady vymotávat. Sice to bude trvat díl. Tam je GTAčko nahoře, tam asi vylezu ještě. A tam je druhý GTAčko. Tak, dostaň ty výbušniny. Ručně. Do restaurace. A nezapomeň utíct. To se nesmím ani svíst, jo. Já jsem chtěl jít ještě na střechu tady. Tady není nikde žádný výlez.
No dobře, tak já to nejdřív dokončím, ale to někam vede. Ale já jsem si to tady chtěl pozbírat, tam jsou dvě GTAčka. Ale dojet tam můžu, ne? Plpci. Hlavně, že trouby. Tak GTAčka tam nechám. Jsem tam ručně teda, jak říkal. A pryč, pryč. 3, 2, 1. Radši pryč, ještě dál. Počkat. Nějaký nákladák je na cestě. Znič ho místo toho. Jakože tohle nezabralo, jo. Škoby, zraky. Nějaký zásobování jim tam jede. Řekně brzo teda. Počkat. Stejno koupit zbraně. Abych mohl zničit ten trak. Proč mi skáčete pod kola? A Polda jde po mně. Hele, to je on. To je on. Doufám, že na to nešlápne moc. Takhle se mi to líbí. Následoval si pizza plány, dobře. Tady máš 20 litrů. No a kdo mě má rád? Lůňáci. No a Jakuza už mě přestává mít ráda. No. Já musím dělat pro lůňáky. Akorát, že oni už taky mají po kšeftech. To je blbý, protože já budu muset začít dělat pro zajbacu. To budu muset zajet všechny. Ale klíč, tam se bude hodit. No jo, to bude blbý. Co teďka budu dělat? Já budu muset zase získat respekt. A tady ideálně bych udělal tu svaťárnu, ale nevím, nevím. Oni si zase chtějí zbalit to auto vždycky a odjet s ním. Mě tam jen tak nenechají. Takže nevím. To ani nevím, jestli vůbec zvládnu. Tohle je žlutej telefon. Jak to, že žlutej? Tohle není žluté. Takže mi to ukazovalo. Hele, aha, takže žlutý ještě. Tak. Tak se mi to líbí. Musím obcházet. Lůňáci mi dají práci. Já mám plno? Aha. Tak, měl bych se setkat s kosmotrablem downtown. No, měl bych tam dojet. No, v downtown má nějaký bláznivý kšeft pro mě. Tohle auto neodstraněj, ale když si tam představím Brouka, tak toho mi seberou. On co oběru blok. Mějí kšeft, ale je žlutý, takže to nebude tak těžký snad. Tam jsou poudové, radši to vemu jinudy. To je dálka, už jsem u druhý přebarvovárny. Tamhle byly nějaký zbraně, tam bych se asi mohl zastavit cestou. To je plamenomet, ono to vypadá jak brokovnice, ale je to plamenomet. Taky bych si to chtěl uložit. Se může klidně stát, že to vůbec to uložení nebude fungovat. A nebo bych to musel dohrát všechno na jeden zátah. Už se asi nestane, ani nevím, jak se to má udělat. Asi všechny ty telefony, i ty červený teda, dokončit. Což bude teda trošku problém.
Jsem já, Elmo. Ty jsi Elmo. Ten telefon byl hoax. Nějaký bláznivý brácha na mě pošle nějakýho zabijáka. Měl bys ho radši rychle zabít. Dobrý, no, ale... Tři zabijáky dokonce. A kde? Ale, letáčku. Dobrý, pošle na mě tři zabijáky. Asi radši vemu do ruky plamenomet, ten je bezpečnější. Tady je nahoře nějaká zbraň a chci. Tudy se tam zase nedostanu, jak tak na to koukám. Jaká dlouhá cesta. Jo, já jsem nahoře. Abych potřeboval ještě vejš. Teď jsem už úplně někde. Hele, tady je jiná zbraň. Ale nějaký tři zabijáky, kde je mám najít asi, když mi to neukazuje šipku. A další GTAčku. Jo, tamhle to vede, tam je díra. Já jsem si říkal, že je to slepý taková dálka. Jsem mi nechtěl jít zpátky. Někam dojdu. Hele. Prčic. Tady asi nechci skočit dolů, jo? Ale tohle bych mohl přežít. Nebo jaká je to vejška? To je malá vejška, to je jedno patro, to zvládnu. Jo, dobrý. A tamhle mi to ukazovalo šipku. Rychle tam, dokud odjedou. Dokud neodjedou. Jo, oni jsou... Oni je víc, no. Počkat, tak já bych to udělal jinak, jo? Jestli souhlasíte. Najdu si tady něco, kde si můžu koupit zbraně. Tady to, přesně, tak. Dobrý, to je jedna věc. Tak a teďka je save mode. Trochu se bojím. Ty parchanti jezdějí všema autama. A jdu pryč. Tady nebudu. Pojď. Vystup a pojď sem. Někde střílí nebo co? A to nechci, ono to bouchne do ksichtu. A to radši odprásknu sám. Ježíš poldové, do prčic. Jste normální, člověk si tady pifne. A tady počkám, než zmizej. Už zbývá jenom jeden ten nepřítel. Pryč, tady není žádný vnitřek, žádný vnitroblok. Polda je pryč, je to dobrý. Něco tam pobouchalo. Tak, hotovo. Uf. Tak, teďka mám opustit tohleto území. Si tady vemu zajbacárnu. Pustím tuhletu oblast, tuhletu čtvrť. A proč jsem to měl dělat? Zajbaců už mě zase nenávidějí. Počkat, ten kam ukazuje. Není tohleto kostel? Má to tam hodiny. Já chci do kostela. Hele, já se dostal někam dál. Takže ukradl jsem 29 vozidel. Zničil jsem, nebo body za zničení. Jaký škody jsem způsobil? $137,000.
Vyděsil jsem 100 lidí. Asi. Zabil jsem jich 28. Jenom, jo. Jsem čekal teda víc. Se mi nějak nezdá. Policajtů 44. Aha. Tak to jo. A ty členy gangů 75, jo. Víc jsem se jim vyhejbal docela. Asi to jsou sami zajbacáci zabitý. A Fugitive Factor, to nevím, co je. 2400. Takže můžu hrát dál, nebo hrát znova tu samou mapu. A nebo pokračovat. A nebo se vrátit, co to má být. Chci hrát dál teda. Tak, co se to tady je? Tady někdo zebnul. Tak jsem tady v nějaký rezidenční části. Domov nějakých vidláků. A vědců. A samozřejmě zajbaců. Hodně štěstí. A to jsou nový gengy. Aha, tak tady jsem nikdy nebyl. Aha, takže jelikož... Já jsem dřív, když jsem to hrál, tak jsem nevěděl vůbec, co to po mně chce, tak jsem se asi vždycky dostal do nějaký té fáze, kde to chtělo třeba, abych ukradl zmrzlináka, já jsem nevěděl, že to mám dělat. Takže já jsem se nikdy nedostal sem. Tamhle jsou úplně nový gengy. A nebo si to vůbec nepamatuju tady. No ale on mu to ukrad. No dobrý, ale já bych si to chtěl hlavně. 50 litrů. Aha, takže tady si to mám, tomuhle říkají kostel, jo. Takový klub. Jo, dobře, takže, a oni mi sebrali všechny prachy. Takže tady si to pak můžu uložit. Takže opravdu tam na začátku jsem si to taky mohl asi uložit. Je vlák? To zničím, až na to budu mít věci. Ale GTAčko. Co je třeba tady dole? Ale já mám brokovnici. Tentokrát už doopravdy. No, jsem na střeše. Tamhle je zbraň, to bych si mohl vzít. Tohle někam vede ta střecha, tak tam se podívám, když už jsem tady. Tamhle něco je, nějaký kanistr? Co to je? To bude hořet. No to nejde sebrát. Jsem na tom, ne? No to chci. To bude nějaký palivo do plamenometu asi. Aha. A já ho nemám, tak to nemůžu sebrat. Mě neříkejte, že to nikam nevede tohleto. To nikam nevede, jo. To jdu takový kus jen tak pro nic za nic. Na tom ani nemůžu zpátky. Musím skočit. No, tak tady si vemu tu zbraň. Tak jsem čekal, že to bude těžší se dostat teda nakonec, že musím splnit červený věci. Tady jsou pěkný auta. Nový. Tohle je. To je moje. Co to je? Furoge GT. Aha. Tak teď bych mohl pracovat pro změnu pro zajbacáky. No ale počkej, jo musím no, musím vydělat prachy a pak to zkusím savenout, jenže já nevím, jestli to trefím zpátky, to asi netrefím. Jak to poznám, ale on tam jezdí vlak, to bych měl poznat. Prostě pojedu vlakem a vystoupím tady. Hele, tamhle je na střeši nějaký život, nebo co, to chci, dejte to sem, okamžitě, tam si proto musím dojít. To vypadá jako život, bych řekl. Životů mám 5. Si myslím. Onečka, tak tohle si musím vzít. No to nebude tak jednoduchý, já tam budu muset přeskočit z nějakého baráku. A nevím, to, tak to bude horší. Počkat, když tady má takový hezký auto. Ale ono tam jede úplně to samý taky. Já zase mě přejíždějí, když nalejzám do svého auta.
Ten na tom baráku byl, jo, na ten můžu vylíst. Já to chci, ten život. Asi se mi to nepovede. To... Ono to usmažilo na kolejích, to je blbůn. Takže jsem taky asi nevyskočím, že jo, to jenom bych tady přeles. Tak to nevím, jak se tam dostanu, ale asi z toho baráku... Je, žiši, ne. Žiju. Takže na to asi kašlu teďka. To bude složitější. Ale stejně by mě to zajímalo. Musím nějak tady nahoru. Jak já se dostanu tady na ty baráky? Tady jsou tyhle ty divný schodiště nahoru, to je blbost. Potom se nedá líst. Si. Vidíte, že jedu. Tady ze strany to nejde nikudy. Tady je nějaká cesta, já se tam ještě podívám. Mě to tady provokuje, že na střeše mám život a nemůžu si ho vzít. Ne, tak tady to taky nejde. Co je? To byl pouda. Člověk se tady svobodně prochází, oni ho zavřou. Ježišmarja. Limuzína. A já mu skočím na střechu. Mě to odrazilo. Dobře. Chtěl jsem být hodnej. Co to je za auto vepředu? Jo, to je to? Speciálního gengu nový. Další limuzíny. Ježišmarja, tady toho je. Takže... Já musím makat pro lepší gengy než za jibacáky. Tyhle mají hezký znak. Tak ke žluté jim pojedu. To vypadá jako policejní stanice, nebo proč to tady tak bliká? Raketomet hned u silnice. Potop se nebo plav. Labrat. Doktor Labrat. Po mně co chce zajbacu. Tajný SDS data a chce je zpátky. Ukradni taxi a měj ho v jednom kuse a přilákej s ním Poldy. Klejdo, že si to tady vemu. Taxi. Aha, on je tady zeď. Taxík, tamhle taxík. Jau, já jsem váš kamarád, mě tady přejíždíte. Tam je taxík taky. Jdi to sem. Tak. Clock Tower. Takže musím někam dojet. Jo. Já myslel, že mám zajíždět lidi a nalákat poldy. Skočíme dolů. Skákání z těch nájezdů asi není dobrý nápad. Asi mě to bude ničit. Tam je schovaný auto nějaký. Cíle. Clock Tower. Tady někdo kouří. Natroubit. Jsi tady brzo. Kde jsou ostatní? Ostatní. Druhýho mám vyzvednout někde. Se nedá normálně vytočit zatáčka. Tady jsou gangstři, ty už mají zbraně. Opatrně. Tak vyzvednu dalšího, ale nemůžeš někde jako stát normálně u cesty. Tady tyhle zákruty. Tak třetího, tam je flaška, molotov, ale já jsem v práci, nemůžu sbírat flašky.
jsem blízko, už se šipka otáčí a jsem najel ale na nějaký blbej nájezd. Se bude někde zašitej místo, aby stál u silnice, že jo? Tak to mám hledat asi. Jsou se nějaký koleje tam, já nechci vůbec. Kam až odjede vlak, aby mě nepřejel. Padněte, já se tady... Tak. Až tamhle někde. Šmarja, jsem zase zpátky, kde jsem byl. Všichni ze všech stran mají červenou, to je opravdu užitečný teda. Počkat, to se mi nelíbí tady to nějak. To se mi nelíbí, já tam radši zacouvám. No. Už bývá jenom jeden, takže žádná zrada se tady nekonala. Vypadalo to jako past trošku. Teďka vezu nějaký důležitý lidi, oni budou chtít asi, aby umřeli. No. Dobře, zajel jsem člověka, ale neťuknul jsem do poldu, takže v pohodě. Kde je ten poslední páprda? Že ho nezajedu omylem. Ježkovi. Jo, on je tady. Dobře. Myslím, že musím tady za ten skokánek. Do doků. A poslat je zase. Jo, to je, že si budou zaplavat vlastně, no jo. Ale tam bylo zajímavé místo, že jsem mohl někam skočit. Tam by byl nějaký bonus. Tady jsou poldové všude. To zase nenajdu. Už jsem chtěl podívat. Padně té jedu. Armor ten mám. Počkat, tudy se asi do doku nedostanu. Kvůli uličkou, kde ani není silnice. Takže já jsem asi neměl nalákat poldy, a ne, že jsem měl. Dej pod tím, mám zastavit někde, ne? Takhle. Zvuky. Já jsem je tam zavřel. Oni bouchají a chtějí se dostat ven. Hihihi. 30 tisíc. Co je, teď už je po nich, jak to ještě bouchají. To furt nejde, na, ještě není dostatek na to, abych si to mohl uložit. A tudy tam nevlezu, já jsem se chtěl podívat na koleje. Hele, tady máme připravený auto. No a zase zajímat, co mě nemají rádi a ostatní nic. To je leto. Tak další zelený telefon. To je zase nějaký blbej, ne, telefon. Taký začátečnický, počká, asi nejdřív vemu tamhle věci. Mám takovou speciální základnu tady celou. Jo, tady je červený telefon. A ten nemám. A mluvíš s vědcema. Zase ten informační telefon. Vydejte zelený, ten tady už mi to ukazuje. No, moje oblíbené auto tady čeká. Chceš náš respekt? Počkat. Zajbacu a vidláci mají mírumilovný meeting
takže máme šanci, aby jsme udělali experiment. Sežeň autobus a já ti řeknu moje plány. Takže autobus. Ten jsem ještě tady snad neviděl tady na té mapě. Tohle není autobus, tohle je nějaký prodejce parku. Autobus bude nějaký delší. Se hromada policajtů. Co je tohle? To je normální auto. Hasiči. Vysílací vůz. Ten určitě taky nějaká mise bude chtít. Tohle je limuzína. Co děláte? Já se tady rozhlížím jenom. Nějaký skokánek. Počká, čipka. Hele. To mi ukazuje k tomu autobusu. Že bych ho nemusel hledat ručně. Ne, no, to je fajn. No, zbraň v ruce ani. Ježíš, on je tady hnedka za rohem. Tak. Naber vidláka z kops obchodu v mobile RV. Mobil RV, nějaká ulice asi. To a jede to dobře. Autobus. No, jako rozjelo se to rychle, ale dál už to nejede, teda. Se asi neprocpu. Nějak daleko. Ten jsem možná už mohl zatočit. Tak už na druhou stranu mapy někam. Sakra. Jsem už tomu omlátil všechny světla. Mám jenom ty na střeše, ty už omlátit neumím. Když možná mám ještě jedno brzdový. Jo, mám. Musel jsem to zkontrolovat. No a teďka je to přímo přede mnou, takže je to úplně v pohodě. Musím nic hledat. Jestli mi neuhne silnice, samozřejmě, že uhne. No. Oni říkali vidláka, že chtějí, ale a ten člověk tam zamknutý nahoře. Takže tady by to někde mohlo být, když tady by mohli bydlet vidláci. Nastoupíte. Mám všechno. Náboje bych si mohl vzít. Skákej tady po autobus. Tak mám vzít prej další bílej odpad. Že bych pracoval pro černochy. Ani nevím. Tady jsou nějaký koleje, nemám je pojít. To je boss. Jsem po šipce. Když bych radši jel po stelnici, než... Ono jak to jede pomalu, tak já vidím metr před sebe. Nastupte. Vidlácký autobus. Tak do zajbaců. A vyzvednout zajbaců delegáty nějaký. Tady potom jezdíte normálně, jo. Konečně normální silnice. Závodní autobus, předjíždí mi takovýhle nadupaný auto. Někdo něco někam střílí, proč? Doufám, že ne po mně. Já jsem tady jenom řidič autobusu. Třeba nahoru. Kdyby to možná šlo. Jdou po mně. Já jsem asi u zajbacu. Jsem to vzal přes ručku a přesto jsem to sotva otočil. No, teď jsem se tam dostal. Ale oni mě tady budou oklobávat. Není dobrý.
jsou na mě zlí. Ježíš, voda, nemá plot. Tu už jsem byl dvouma kolama pryč. Prčic, to je nebezpečný tohleto, to vůbec není podle Evropské unie. Zábradlí nemají. To je po mně, to je po mně. Ježíš, mi to klepe mi motor. Děti. To nejde. Já potřebuji vystoupit, já nechci umřít. Já chci pryč od ní, do prčic. Já musím failnout misi, než zhebnu. No, udělal jsem co šlo, ale dál jsem to nedotáhl. No, oni mě vyhodili. Považuji se za vyhozenýho. Jsem ztratil práci kvůli těmhle blbcům, který mě tady vraždějí. Já za to nemohl. Chci pryč někam do civilizace, kam to zase jdu. Nějaká silnice tady je. No, skočím dolů. Ježiši, ono mě to zabilo, to byla moc velká vejška. Tak to jsem mohl umřít i s ním a v tom autobusu. Já nemám furt na to uložení. Takový věci jsem měl, Ježíš Maria. Machine gun, no, tak co teď budu dělat, kdo mě má rád? U vidláků nějaký základní telefon bych mohl dělat. Vidláci jsou modrý, jdu k ním. Uvidíme, co oni na to. Když mě poslali zrovna do gangu, který mě nemá rád, no. To je problém potom. Tam jsem měl jít, když mě mají rádi. Tak by to bylo úplně v pohodě. Sakra, to není dobrý. Jsem se tam nějak zasek, ono to bouchne. Se podívám. No, teď já musím pěšky, musím odsaď někam vymotat. Hele, co to tady je za pěkný auto? Mám křídla na kapotě. Tady to je nebezpečný město, tady nejsou zábradlí. Můžu skákat z vejšek, zabíjet se, a to i s autem. Co je tady to dole zase? Tohle je asi nějaký skok, že? Já si skočím, když to tady je. Takhle rozjedu z druhé strany. Ale na to asi nemám dost rychlý auto. Jsem se nedokázal ani pořádně rozjet. Nevadí, jdu pro ten telefon. Asi tudy. Už to ukazovalo někam. No tohle je modrý telefon, tam nechci. Tohle je zbraň, tu chci. Shotgun, brokovnice. Vidláci tady nemají silnice, to je strašný. Silnice tady nemají, ale ploty jo. Já to mám na zpátečku. Tak. Si tady půjčím. Co mám telefon. Tak, nějaký dvojitý rozlis. Billy Bob Bean. Opravdu mě vytočili zajbacáci. To mě taky. A SRS nás nám dělají problémy a jim zařídím problémy na, mezi sebou. Ukradni zajbacu auto. To je, souhlasím s tím. Zajbacu musí umřít. Způsobili mi smrt. Já mám 4 životy a to je málo.
Vrať se, až dokončíš všechno, teď jsem ještě ani neodjel. Je zajbacu auto. Bude někde vpravo. Zase musím k ním. Jsem se tak pracně od nich dostával takovou dobu. Hele, zajbacu. To sem. Tak. Tak, mám jet do SRS oblasti, to je k těm... těm vědcům a začít je zabíjet. A oni si budou myslet, že za to můžou zajbacáci a budou po sobě. A my se budeme smát. Tak vlastně, konečně můžu bezstarostně zabíjet vědce. 50. mám zabít. Co jsem netrefil? Naštěstí to nemám na čas. A tohle bych si mohl vzít. Tady jich je. Tam hromada. Ale ono mi asi odejde to auto. A navíc po mně začnou střílet. A když tady budu takhle blbě boudat. No ono to zase nebude tak jednoduchý. Já je musím zabíjet tím autem. Bych si potřeboval tam namontovat, ne, že to je drahý, zbraně. Ještě 44, takhle to vůbec neubývá. Je potřeba na nějaký hezký prostranství. Třeba tady. Tady by bylo dobrý. Tady na tom chodníku, jak se takhle rozjel. Kolik ještě? 39. No, to je dobrá věc. Takhle, kdybych jezdil jen takhle rovně sem tam. Než tam blbnout a boura do zdi. Oldum to zatím nevadí, tamhle vidím něco, že se motá. To bude asi nějaký kill frenzy. Mě přeskočil. Mě zachránilo život. Na chvíli. Ještě 31. No, takhle by to mohlo jít. Jestli teda se tady budou znovu objevovat. Vypadá to, že jo. Ježíš, on mě rozhodil. Oni po mně ještě nejdou. Takže to nebudu testovat a budu tady jezdit dál. Vypadá to, že nejdou. Jsem myslel, že po mně začnou střílet. Sanitka tady jezdí, ale že by někoho zachraňovala, to se nedá říct. Jsem nějaký rozhozený zase. Musím se naštelovat správně. No, tak teď jich tady bylo, to bylo hustý. Jste blbě šteluje na tom chodníku, do roviny. Ještě 14. Zase jsem rozhozený. To už je sranda. Tamhle jich je dole, ale ne, no. Nevím, jestli mám porušovat moji strategii. Ježiš, tam byly tak hezky na ráně, on je tam kupec. A kdybych tohle to právě měl dělat, tuhle tu misi, když oni jsou na mě naštvaní, tak by po mě všichni stříleli, už by bylo dávno 10x mrtvý. Jenom 6, 5. Jste nikdo neobjevil za tu dobu. Jenom 5, to už je sranda. Tady.
už chvíli takhle seštelovat, tak oni se tam objevějí. Všichni tečou samozřejmě. A už jdou po mně. No, už je to v pohodě. Co mám dělat? Ukradním SRS Meteor. No a teďka to budu dělat obráceně s vědeckým autem. Jo, tady vědecký auto. Jsem. Uj. Stav sakra. Vemu si to. Tak, a jdu to samý udělat na druhou stranu. No počkat. Zajbaců mě nemají rádi, tak teďka umřu. Začíná to být těžký. Těch budu muset taky zajet 50. To nezajedu. Se tady můžu jako popravit potom možná, jestli jde přelakovat tohleto speciální gangsterský auto, to nevím. Mám to zjistit. Ani nevidím to moc na úspěch tohleto. Ten začátek šel a nejhorší je, že já si s tím rozhodím tu reputaci u všech. Co tady mají za bordel, sakra? Nemůžu rozjet na ně pořádně. 43, to je strašně moc. Ještě k tomu jde po mně polda. Doufám, že můžu vystoupit a vzít si třeba jiný auto. Pokračuji. Všichni se tady motají. Sanitka teďka. No, to není dobrý. Takže já se jdu tady obarvit. Mám na to prachy. Se asi neobarvím. Na to koukám. Už mi to klepe. Tudy to nepůjde. Oni se nahážou ty tahače všude. No, samozřejmě to nejde. Pryč. No, musím sednout do jinýho. A vrátit se. Chci pokračovat pak. Ještě 33. Zajedu dolů. Tady najdu někde nějaký vědecký auto. A vracím se na místo činu. Už skočil. Doufám, že mi to nefailne. Asi jenom jedu pro věci. No, tady už to vypadá, že už jsem na tom území. Mají to tady nakreslený na zemi. Ty jejich značky. Jsem nechtěl vás zajet. Jsem chtěl jenom vaše auto. Takový problém dát mi auto. No, konečně. Tohle to ukradí. Ne, nic jiného. Dobrý. Maria. No, takže zničil půl auta zase. Než se tam vymotá. No ale snad někoho zase ještě přejedu. Ja, už jsem tady. Tady nejsou ty lidi vůbec. Jsem dostal tak rychle, že se tady nestihli ani objevit. On mi ho předtím rozsekal úplně na hadry. Vítě bych zase scháněl nový. Ještě 28. Tak znova. A tentokrát musím to ukrást nějak chytře. Ne, aby mi ho rozstřílel hnedka na začátku. Aha, on
se to auto ničí totiž samo tím, jak jedu. Hele, tady je. Když to hořelo, tak to bylo ještě jenom, že to hoří. Ale jak jsem s tím chvíli jel, tak začal víc a víc cvakat motor. Takže pomalinku se to ničí. Teď už by to snad těch 28 bych na to jedno auto mohl dát. Možná. A zase nevím, ještě asi jednou to budu muset vyměnit. 27, no to je dlouhá mise. Tyhle mají takový hubený auto, tím se to blbě trefuje. Teď jich tady je. Ještě pár otoček. A v té rychlosti nevidím, kdo je tam živej a kdo ne. Kdo je rozjetej. Sakra, už se začínám bát. To se zase začne hořet brzo. Tamhle ty jsou na mě naštvaný, tak hezky přijdou pod kolajsky, tak se mi to líbí. Kolik? 13 ještě. Tohle je dobrý místo, tohle je šťavnatý. Tady je nájezd, kam já mám... Já mám asi 5, hele, oni jdou. Ono už mi to zase hoří. Ještě 10. To nezvládnu, já nechci vcítnout. Ještě jedno auto si vemu. No, myslím tak si, to nebylo vědecký auto. Nebo co to je? Tohle to... Je to taxík, no? Nebo něco jiného. Jsem tak vysoko, že ani nevidím, co to je. Tak, objednávám další. Paráda. Objednávky fungujou, tak se mi to líbí. Jsem ho rovnou zajel. Aby mě nemohl pronásledovat nebo něco. Tamto auto mě tam provokuje, co je tam pod tou průhlednou střechou. Počkat. Pojedu pomalu, aby se tam stihli objevit a mohl se mi zajet rovnou. Budete tady. Já už tam jsou. Ne, nestřílet. Se otočím. Ještě 8. Když nevidíš, že tady dělám atentát. Tak tam zastaví úplně ten blbec s tím modrým autem. A teď už to dojedu. Už jenom 5. Už jenom 2. To má nějakou rozdvojku. A je to. 30 litrů jsem dostal. Tak. Zajbacu zabijí vědce a vědci zabijí zajbacu. Tak, dostanu prachy. Já jdu pryč. Tímhle rozhodně nepojedu. Tady vidím nějaký zaparkovaný auto, to si vemu. Takže vidláci mě mají rádi na žlutý telefony, tak se mi to líbí. Tamhle to nevím, jestli úplně chci. Já si to chci uložit teďka. Žádný frenzy ne, nic. Já si to jdu uložit a vůbec nevím kam. To bylo asi někde v prostředku, to startovní místo, ne? Odkud jsem začal. Takže já nevím, kde jsem. Tě nemůžu najít. Jedno místečko na tak obrovský mapě. Budu jezdit do smrti. Kdybych se aspoň podíval, v jaký čtvrti to bylo. Prečí, co jsem měl, no. Largo. Všechny jaký ulice, ale to, kde jsem začínal, to jsem si k Sanadu. Počkat, ale já jsem říkal, že tam povede vlak. Tady jede vlak. Budu sledovat vlak. Jestli ho mám sledovat dolů nebo nahoru. Dolů není žádná šipka, tak já bych řekl, že možná. Možná dolů. Tady může být taky víc kolejí. Tudy jede dolů. Tady pokračuje. Tady
tamhle někam dál, to musím objet. A to tady vyvěštím. Aha, takže tady ne, tady je nějaká voda, tam už bych nerad jezdil. Takže to zkusím nahoru. Co tam blbne? Auto. To bude asi jiný vlak, skoro mi to tak připadá. Počkat, teďka už ho ztratím. Pojedu sem nahoru. Zpátky. Tady. Ale já tam ještě trefím, jestli je to ono. Já jsem tady jel i... Zase je to usmažilo. Jsem jel i na jiném nástupišti. Sakra, já nechci, aby mě přejel. Počkat, musím poslouchat, jestli jede. To nevím, jestli to mám věřit. Já když tam vjedu, tak on zrovna vyjede, já to vím. Ne, čím díl nejede, tím dřív já tam chci jít a vskočit mu pod kolo. To projedu. Tak, a jsem tady. Vypadá to, že jo. Našel jsem to podle vlaku. A je to ve Wormley. Wormley. Ne, Morton. Na rozmezí Wormley a Morton. Tak a teďka jdu utratit 50 tisíc. Hallelujah! Another soul saved! Hallelujah! Takže to bylo uložený, jo, takhle ani nic si nevybírám. Tamhle ten život, to já ho chci. Takže teďka bych si tady mohl odfrknout, to je nějaký pěkný auto, ale tentokrát ho nechci. Ještě jednou se tady podívám na to, jak bych se mohl dostat. A přeskočit z téhle druhý, tady z té nahoře, z té střechy dolů. To je asi jediná možnost, jak se tam dostat. Takže se musím dostat na tuhle tu střechu. Tady se dostanu, že na ní vylezu. Jo, takže tudy musím jít, tady po té střeše. A na tuhle střechu se dostanu kudy. Že vylezu tady na tu beton, na tuhle tu ocelovou. Na tu ocelovou vylezu z téhle strany. Tady z toho baráku. Na ten spadnu tady ze zhora. No ale na tenhle barák, hele, už nikudy nevylezu. Tudy nevylezu nikudy. Ale já jsem po té střeše chodil, po té plechové, ale to byla asi jiná. To nebyla tahle, ta ne. Jak jsem se na ní vůbec dostal? Na nějakou plechovou, to jsem šel dolů. A dole byla ta plechová střecha. Já vlastně tam jsem vylez nahoru. A tady na druhé straně nejde vylíz nahoru? Myslím, že nejde. Ne, tady je jenom tenhle ten přechod pro chodce. No, takže tudy ne. Takže opravdu na ty baráky. Tady jsem vlez dovnitř, to je jenom průchod, takže tady na ten barák musím někudy vlíst. No a tady to končí. Takže tam mám jako přeskočit úplně z nějakého jiného baráku, který tady ani nevidím. Já to musím obět ještě autem. Tady ne. Tady asi taky ne. Tady nějaký skákací baráky. Tam taky neskočí, si myslím. Já se tam prostě nedostanu nikudy. Někdy bych se zbláznil. No tak to nechápu. Nebo až tady z toho baráku jako se někde rozjet a skočit tam to nějaký tě. No nic, tak já jdu na kšeft někam. No počkej, to já jsem si to teďka uložil, mohl pokračovat příště. Abych možná mohl. Abych jel za vidlákama.
No. Takže já ale bojím se, že se to neuloží. A navíc se mi chce hrát dál. Ale dám si pauzu, protože už mě bolí ruka z toho, jak tady řídím. Takže já si dám pauzu a budu pokračovat dál rovnou odsaď. A uvidíme, kam dojedu, co se stane. Ale stejně, na jeden zátah to nedohraju, asi, určitě. Takže budu se muset spolehnout na to, že ten save funguje. Tak doufám, že se mi to potom, až příště někdy, podaří načíst. Teď si dám teda pauzu, ale budu pokračovat až v dalším videu. Já nevím, jak to teďka stopnu, když nemám myš. Z toho musím nějak dostat. Asi tak. Tak příště zase.